Dobrý den, tímto vás chci přivítat na zastupitelstvu v zářijovém roku 2021. Než vůbec začneme zastupitelstvo, tak nás navštívil pan hejtman, tak já si myslím, že bychom měli dát vůbec první slovo, než vůbec začneme zastupitelstvo. Takže pan hejtman, můžete. Dobré odpoledne, dámy a pánové, pane starosto, paní místostarostko, páni zastupitelky, páni zastupitele. Já jsem se rozhodl, že vás navštívím, si nehodlám s panem starostou dopisovat na Facebooku, myslím, že to obecně nikam nevede. Rád bych si nějak tady vzájemně vyjasnil věci kolem obchvatu města Mimoň. Nevím, jestli to je obecně v Mimoni známo, předpokládám, že většině zastupitelů ano, ale Rada Libereckého kraje na jaře roku 2017 schválila usnesení, ve kterém se Liberecký kraj zavázal k tomu, že pokud město Mimoň vykoupí potřebné pozemky a vyprojektuje obchvat Mimoně ve stupni dokumentaci pro územní rozhodnutí, tak si potom Liberecký kraj převezme tento projekt, vyprojektuje další potřebné stupně, zajistí jeho financování a obchvat postaví. Postupovali jsme v mnoha podobných případech úplně stejně. Já jsem naposledy možná kousek od vás v zákupech první etapu obchvatu zákup. Vím, že zákupy projektují nebo připravují i tu druhou etapu. A samozřejmě tady chci říct nahlas, abyste to všichni slyšeli, že pokud město Mimoň dospěje ve své nějaké vnitřní diskuzi k tomu, zdali obchvat chce, potřebuje, tak my jsme jako Liberecký kraj připraveni těm závazkům, které jsme v minulosti udělali, samozřejmě dostat. Rozumím tomu, že ta situace je složitá. Zjistil jsem, že výkupní cena za pozemky, kterou jeden z těch majitelů přes jehož pozemky má obchvat vést, je poměrně vysoká. Myslím, že to je 50 milionů korun, jestli si to dobře pamatuju. Tady asi možná je otázka nějaké diskuze nad tím, zdali nepoužít institut vyvlastnění, který mimochodem v sousedních zákupech také použili s jednou majitelkou, která se domluvit nechtěla. Jsem tu především proto, protože si myslím, že žádný obchvat se na Facebooku nepostaví. Chápu, že v předvolební atmosféře je vždycky jako potřeba dělat ramena, ale nehodlám tady na tu taktiku přistoupit. I proto jsem přijel na jednání zastupitelstva, tak aby pokud ke mně budou nějaké dotazy v tomto směru, tak abych na ně odpověděl, protože věci, které pan starosta Král v tom svém veselém facebookovém příspěvku zmínil, tak byly všechny schváleny zastupitelstvem. Předpokládám, že i mimo ně funguje zastupitelská demokracie a že o většině věcí rozhoduje zastupitelstvo ve sboru hlasováním, tak i ty věci, které jsou tam zmíněny, jako je třeba vznik vnitřního dopravce pro autobusovou dopravu na Českolipsku, byly schváleny krajskými zastupiteli, a to už v minulém volebním období, stejně tak jako výstavba potřebné infrastruktury v okolí budovy krajského úřadu, teď mluvím o parkovacím domu, dokonce si myslím, že pro parkovací dům hlasovali i zastupitelé za ANO, ale to sem úplně nepatří. Tak ode mě prosím, abyste to slyšeli všichni, Liberecký kraj je připraven dostat té dohodě z roku 2017. Pokud má vzniknout nějaká nová dohoda, tak jsme samozřejmě připraveni o té dohodě jednat. Děkuju za slovo. A jestli ještě můžu, pane hejtmane, nikam neodcházejte. Já jsem tu dohodu viděl, ta dohoda je sepsaná na kusu papíru, kde je to napsané ručně. Dneska jsem to zrovna řešil, protože jsme chtěli vyzvat akorát Liberecký kraj, aby prostě koupil těch zbylých 10% pozemků, protože když to tak vemu, tak obchvat města Mimoně je od Bohatic až po Červený vrch plus minus, tam někde to má vycházet, tak v podstatě my máme ty pozemky už sehnaný, co jsou na začátku, pak máme dohodu s paní Bretou na části pozemků, že jí místo toho dáme ornou půdu, pak tam máme další část pozemků, kdy to je pozemkový fond, ten jsme teda zařizovali, kdy nám bylo řečeno, se divili, proč to dělá město Mimoň, že to většinou dělají kraje, nebo spíš RSD, ani kraje ne, ale RSD říkali. Potom následně od Borečku všechny pozemky vlastní Liberecký kraj a Ralsko, jestli se nepletu tam, anebo jsou ve státním Českých lesích nebo Vojenských lesích teďka, jak je přepis, takže tam jsou tyhle ty pozemky, takže jinak vyvlastnění institut zde u těch Egypťanů asi nepadne, protože tam je cena za metr pozemku je asi 120 korun za metr čtvereční, akorát, že to je hrozně velký úsek, když se jim to dělí na půl,
a v podstatě, co by dělali s půlkou pozemku, takže tam se to musí vykoupit podle mě opravdu celý. Jinak vás musím upozornit, já nejsem za ano, já jsem nezávislej, jestli jste tam měli nějaký dům, který si myslím, že to je zbytečná práce, jakoby, to je politický jakoby jaše rozhodnutí, ale já si myslím, že to je zbytečný tohleto tam, nebo za ty peníze ten, si myslím, že by bylo levnější tohleto. Jinak ta dohoda, která vznikla, byla bez souhlasu zastupitelstva. To vás upozorňuji dopředu tady. Zastupitelstvo o ní nevědělo. Byla to nějaká dohoda vaše, nějakých ještě úředníků, anebo říkat jenom vaše, byl jste tam, vymyslím, asi dalších 9 nějakých členů plus starosta Mimoně a starosta Ralska, který tu dohodu sepsali na nějaký schůzce a na základě této schůzky se pak, vy jste udělali jako rada usnesení, takže zde byl úplně odejito zastupitelstvo, vůbec nikdo o tomhle tom nebavil se, že se zavazuje v podstatě to je nezávazný, to, co se zavázalo bývalé vedení města. Takže proto si myslím, že to vůbec nemá důraz, jinak pokud se projektuje ŘSD, pokud projektuje silnice, tak silnice se projektují v ŘSD tak, že nejdřív se udělá projekt, co se to vyprojektuje a pak se jde a vykupují se pozemky nebo se vyvlastňují. Takový je postup u ŘSD. Pokud se budeme bavit o zákupech, tak dobrý, že tam máte obchvat zákup. Zákupský obchvat stál 40 milionů, kdy silnice tam byla z 90%, asi 10% se vykoupilo nebo nějak. Akorát se rozšířila asi o 2 metry do šířky. Možná jste si měli udělat průjezd dopravy přes zákupy, abyste viděli, kolik tam projede těch nákladňáků a osobních vozidel, pak byste zjistili, že ten obchvat je úplně zbytečný, protože tam teďka projedou, když tam jedete, tak 2 vozidla. Samozřejmě, že to je proto IAC, asi, že ty nákladňáky tam jedou, dobrý, projede 50 nákladňáků denně asi zákupama. Víc jich z té strany podle mě nepřijede. Můj osobní názor, že tam to bylo zbytečný, ale tam to lze udělat. Tak vám to řeknu, kdyby to bylo 50 milionů, tak si to město mimo může udělat samo, jako nepotřebuje k tomu v podstatě Liberecký kraj. Ale já si nedokážu představit, že se bývalé vedení města zavázalo tomu v něčem, úplně bez souhlasu zastupitelstva, že to vykoupíme, že tam ještě to převedeme všechno k územnímu rozhodnutí pomalu a k projektu. Helejte se, teď opravdu jakoby to město mimo na to nemá logisticky na takhle velkou stavbu, musela by se dohodnout s Ralskem, Ralsko na to už vůbec nemá na takhle velkou logistickou stavbu a mělo by to být podle mě řízený v tom stylu, v tom směru, v tom stylu, jakoby, jak to dělá ŘSD. To je můj osobní názor, možná se v tom rozhodneme, ale jako opravdu se dokážu představit, že ŘSD chodí, ptá se vesnic, jestli jim vyprojektuje projekt, seženou pozemky, jde to u velkých měst, že jim v tom pomůže třeba Kolín, to, ale my jako fakt nejsme tak velký město, aby jsme to mohli udělat. 50 milionů je půlka našeho daňového rozpočtu, když to tak vemu, nebo jakoby příjmu daňových, takže si dokážu představit, že na to dáme 50 milionů, když se bere většinou projekt, je 300, řekněme, že tady je projekt za, jenom ta naše část, 480 milionů, ne, 380 milionů, myslím, že bez DPH, no tak z DPH řekněme 450, tak z toho máme kolik? 5%, většinou si berou ty projektové společnosti, takže to je 20-30 milionů k tomu, takže já si nedokážu představit, že uděláme projekt na tunel pod železnicí. Prostě na to město mimo nemá logisticky, nemá na to lidi, nemá na to infrastrukturu a myslím si, že tohle to by mělo prostě platit už tu část, protože nám zbývá opravdu, řekněme si, 1/10 z celého území, už by to mělo převzít kraj v této věci a dělat to kraj. Já jsem rád, že jsem sem přišel. Opravdu, že jsem si o tom, že jsem mohl vás říct názor na tohleto. Ale to jsme si mohli taky sednout, ale to je v pohodě. Já jsem rád, protože mám politiku rád v některých věcech. Sám jste řekl, že něco, co je politického, něco ne. Ale myslím si, že v tomhle věci už by to měl převzít opravdu kraj, protože město Mimoň už jako opravdu na tohle to nemá. Opravdu jsem sehnal poslední pozemek, myslím, tady se schvaluje, nebo už byl schválen, já teďka už nevím, to je hrozně moc pozemků. To byl poslední pozemek silnice někam k Brenný, jakoby navazuje to na zákupský katastr. Máme začátek, opravdu máme to až po tu hranici dostihové dráhy. A zbývali nám jenom ty Egypťani, už nám nic jiného nezbývá. A dostal jsem se do stádia, kdy už opravdu nevím jak, protože pozemkový fond, to se vám navrhl, naše řešení se vám navrhl na dopravním výboru, kdy bychom mohli udělat směnu pro ty zemědělce. Rada kraje to zamezila s tím, že to je bezpředmětný teďka. Já si myslím, že ten zákon mohl, nebo ta změna toho zákona, kdybyste ji iniciovali, tak by se podařilo i pro kraj, kdyby chtěli někde jinde, ostatní vesnice, ostatní města, kdekoliv jinde to mohli využít. Dobrý, nešli jste do toho, máte pravdu, možná, že teďka jsou volby, že to je zbytečný, to možná máte pravdu, ale myslím si, že této věci by to bylo jakoby o hodně
lepší a mohli jsme prostě nabídnout někomu část pozemků na směnu, protože my se ke směně pozemků pozemkového fondu ani nedostaneme. Protože oni po nás chtějí teda ornou půdu. My ji nemáme. Takže ji chceme koupit nebo směnit. Teďka projednávám ještě směnu pozemků. Stejně jako projednávám směnu pozemků, aby jsme se dostali od těch Egypťanů, oni chtějí peníze, oni nechtějí nic jiného. A když se budeme bavit o té směně, tak my dáme za pozemky. Oni nám dají 10 hektarů, nebo my jim dáme, oni nám dají 10 hektarů, my jim dáme 13 hektarů. A ještě zaplatíme místo 9 korun, který oni zaplatí nám, tak my zaplatíme 30. Prostě je to taková lichva u toho pozemkového fondu. Já nevím, jestli to víte, jestli se k vám to dostalo, že je to taková lichva malá. Takže prostě tady zbývá opravdu jedna desetina a na této podstatě stojí. Já si myslím, že takhle, Liberecký kraj má hodně peněz. To jsem označil v tom facebookovém, to bylo, aby se jakoby vedení kraje chytlo za nos, že prostě když může dát třeba 60 milionů za ty autobusy, já neříkám, že to bylo špatné rozhodnutí, dobrý rozhodnutí, bylo to nějaké rozhodnutí, ale jenom právní služby tam stály bajvoko 60 milionů, jestli si to pamatujeme, měli ty papíry tady, myslím, že i s analýzama, se vším, se to dostalo k 60 milionů nebo 50. Pane starosto, já bejt váma, tak nemluvím o věcech, o kterých nic. Já myslím, že jsem ty papíry dostal. Se, to nechci vám já jsem dostal ty papíry a vím, že i ta společnost dokonce byla, dostala pokutu za to, že sfalšovala nějaký audit. Ale to je jedno. Dokonce na to nějaký rozhodnutí jsem se našel na internetu. Takže jako v téhle věci, ale nebudeme se bavit o tom. Bavíme se o tom, že 50 milionů pro Liberecký kraj není tolik. To musíte uznat sám. Není tolik pro Liberecký 50 milionů. Tak vy jste krajský zastupitel, s dovolením vám nemluvím do toho, jak je na tom město Mimoň. Ale jste občan Libereckého kraje. To jste v každém případě. Já bych si nikdy nedovolil hodnotit to, co potřebuje město Mimoň, tak jak vy hodnotíte to, co potřebují nebo nepotřebují zákupy, ale rád to v zákupech předám váš názor. Předejte. Váš názor na obchvat, to myslím, že budou určitě rádi, že jim hodnotíte jako jejich dopravní situaci. Já bych fakt se s dovolením opravdu chtěl vrátit k tomu tématu a tady tu hru s odváděním pozornosti někam jinam umím hrát taky, jestli chceme, můžeme si tady vyprávět ještě 3 hodiny, ale nechci zdržovat vaše zastupitelstvo, chápu, že máte nějaký program, není úplně krátký. Znovu opakuji, že tady kraj drží dohodu z roku 2017, to jestli ji projednalo nebo neprojednalo zastupitelstvo města Mimoně, se omlouvám, jako není můj šálek čaje, to je, pane starosto, váš šálek čaje, vy jste tady starosta, vy musíte navrhnout nějaký další postup. Já myslím, že odkupovat od Egypťanů všechny ty pozemky, které pro žádnou stavbu silnice není potřeba, jako nedává žádný smysl. Znova říkám, že pokud ten obchvat město Mimoň potřebuje a chce, tak my jsme připraveni postupovat stejně jako ve všech ostatních případech. Nejsme bohužel ředitelství a silnic a dálnic, které má neomezený rozpočet. Máme na silnice rozpočet omezený, budeme se muset věnovat jiným projektům, než jsou obchvaty, které nejsou připraveny. To je taková je realita. Ten rozpočet na krajské silnice je konečný. A nebýt toho, že každý rok vždycky zoufale vyjednáme nějakou pomoc od státu ze SFDI, tak bychom nebyli schopni opravovat ani ty úseky, které teď opravujeme. Takže přijel jsem zopakovat nabídku k jednání, k tomu, že my chceme stále vycházet z té původní dohody. Já projekt Mimoni i na základě zkušeností z minulosti, kdy tady nepanovala obecná shoda nad tím, který, že ten obchvat se má stavět, projektovat jako kraj nechci. Pokud máte nějaký jiný návrh k jednání, tak vás poprosím, abyste nám ho doručili ideálně projednaný v zastupitelstvu, aby potom někdo neřekl, že zastupitelstvo ten návrh neprojednalo. Rozumím tomu, že to je složitý, chápu, že za takhle velkou investici, že by ji mělo projednávat zastupitelstvo, že asi bez toho to potom nedává dohromady smysl. To je celý smysl mé návštěvy a rozebírat se to, kdo se schovává za nějakou nezávislost a za někoho jiného sedí třeba v dopravním výboru, to sem podle mě opravdu nepatří. Děkuju vám, pane starosto, za slovo. No já vám děkuju taky, pane hejtmane, že jste přišel. Tak. O tom nemůžeme víc debatu, pan hejtman to tady ukončil. Pane Kajzer, a jestli chcete něco, tak to můžete říct v diskuzním fóru, až bude zastupitelstvo. No ne, nebo vy chcete něco říct k té vaší dohodě, co jste si napsali tam ručně? Ne, takhle, jako to, co jste viděl vy, to byla prakticky, to byl zápis z jednání na Libereckém kraji, ale to organizoval odbor územního plánování v České Lípě a tam byl zúčastněný teda kromě náš 4 ještě pan inženýr Tadlík tam byl a to se připravovalo prakticky, jak se bude postupovat už přímo, co se týká té dohody. Já teď přesně nedokážu odhadnout a myslím si, že bychom ani nebyli schopni
jednat bez potvrzení zastupitelstva, že by ten záměr neprošel jako zastupitelstvem, jako naším zastupitelstvem. My jsme jenom čekali, kdy kraj zařadí tuto záležitost potom do Zůrky, což bylo to nejpodstatnější, protože to je ten závazek, který ten kraj opravdu potom nese dál. A to, co jste viděl, ten papír, ten dokonce mám taky někde, vím, že tam byl pan Petr a byli tam úředníci z odboru životního prostředí a tak dále. To byl opravdu ručně napsaný papír, který psala ta dáma, která to organizovala z toho územního plánování z České Lípy. Takže to je jediné, co k tomu můžu říct, ale myslím si, že by se to nechalo dohledat, ta záležitost, že se projednávali jak v radě, jak na zastupitelstvu města Mimoně. Já jsem to dohledával. Zastupitelstvo není nic, všechno jenom o tom zápisu, který jste si udělali sami na nějaký schůzce. Není to vůbec závazný pro zastupitelstvo, není to závazný pro nikoho. Slíbili jste tam něco, na co prostě město nemá. To si musíme říct na rovinu. Nemáme na to 50 milionů, nemáme na to ani 30 milionů, to je 80 milionů bajvoko se vším všudy. Ještě musíme udělat infrastrukturu pro v podstatě cizí subjekt, kdy to musíme celý vybudovat pro ten Liberecký, nebo tak ne vybudovat, oni to pak vybudujou, ale tu přípravu pro ten Liberecký kraj musí udělat celou sami. Jako, a to je pozor, to je jenom z Bohatic do Dox. Z Dox, jako z té silnice na Doxy z 270 na 268, to má udělat Ralsko. Takže tak velkou, jakoby, já se nedokážu představit, že to někdo udělá, protože teď si vemte, že to má dělat to Ralsko, ten zbytek. Ralsko na to už vůbec nemá, to je obec o 2000 obyvatel. A vedeme tu, infrastruktura se povede k Libereckému letišti, jako nějaký k tomu letišti. Takže okolo toho letiště. Takže logisticky, finančně si nedokážu představit, že to město Mimoň bude dělat. Ale jinak budete mít na příštím zastupitelstvu bod, který se připravuje. To bude výzva pro Liberecké zastupitelstvo, aby ukázalo teda, jestli chce dodržet svoje sliby nebo ne. Nyní teda pan Ráček, teda ještě si chce tomu něco říct. No, já bych na začátek chtěl pana hejtmana pozdravit a jenom tak připomenu, co všichni víme, že město Mimoň velmi nutně potřebuje vyřešit silniční dopravu ve městě v průtahových komunikacích, a to nějakým skutečně rozumným způsobem a nikoliv vnitřním průchvatem, který občané v referendu, jak všichni taky víme, odmítlo. Proto bych byl velmi za to, kdyby obě zúčastněné strany tady na tom jednání našem dnešním se oprostili od emocí a jednali věcně k tomu, abych já, kterému bude za chvílečku 70, se třeba ještě aspoň prvního výkopu toho obchvatu dožil. Takže tady bych chtěl apelovat na pana hejtmana nebo na krajské zastupitele, jestli by přeci jenom taky nezvážili nějakou trošku masivnější podporu městu Mimoně v tady té záležitosti, protože třeba ten první obchvat, který připravoval Státní fond dopravní infrastruktury zhruba před 20 lety, tak byl ze strany toho fondu podpořen tak, že byl ten obchvat dopracován až do fáze toho projektu pro územní rozhodnutí a byl teda fond připraven i vykoupit ty příslušné pozemky. Bohužel, můžu říct, teda z hlediska toho obchvatu vznikly kraje a tady tato celá záležitost skončila k neštěstí nás Mimoňáku. Takže znova prosím o věcnost, tak aby jako ta činnost k zřízení obchvatu co možná nejrychleji pokračovala k zdárnému řešení. Děkuji. Děkuji panu Ráčkovi. Nyní bychom teda už přešli asi k projednávání zastupitelstva. Takže už jsem vás přivítal. Nyní bychom měli... Jo, ještě paní Bizonová něco chce říci, to jsme měli připravený pro zastupitelstvo, informaci pro zastupitele. Já bych jenom taky přivítala pana hejtmana a mám pro vás takové dvě zprávy. Jedna je smutná a jedna je veselá. Jenom jsem vás chtěla seznámit s tím, možná někteří už víte, někteří nevíte, že zemřel pan Ladislav Smejkal, který pro Mimoň hodně znamenal.
On pracoval vlastně pro Mimoň, podílel se na knize Mimoň v zrcadle staletí, spolupracoval s muzeem, kde pořádal besedy, přednášky ohledně historie právě Mimoně Českolipska a přispíval do každého zpravodaje, který vycházel každý měsíc nějakým článkem. Takže tento mimořádný člověk zemřel, takže určitě je to i pro Mimoň velká ztráta. No a pak mám takovou radostnou zprávu, protože včera jsem právě od pana hejtmana převzala cenu za druhé místo v soutěži Zlatý erb, kdy se naše město zúčastnilo soutěže o nejlepší městský web a skončili jsme tady na druhém místě s nejlepším webem města. Takže je to takové pozitivní a máme radost, že jsme se zúčastnili a že jsme teda dostali cenu. A já mám pro vás ještě jednu informaci. Město Mimoň teda dostalo zákaz tranzitu přes ulici Malou od Míchova hradiště a od DOX, kdy teda zde musím poděkovat Libereckému kraji, který toto podpořil. A takže bude zákaz tranzitu, bude to teďka to vyslo na úřední desce, bylo to staženo, už se k tomu žádné připomínky nedávaly, protože to vyslo už po druhé. A zákaz tranzitu bude instalován, musíme ještě udělat značky, značení a takovéto věci a pak bude zákaz tranzitu instalován od Míchova hradiště až a od DOX. Takže z 270 a 268 sem by se neměly přijíždět už kamiony, kdy se to týká asi 250 kamionů. Kdy teda v této věci i napomohl Liberecký kraj. Tak, nyní to už jsem vám sdělil všechny informace. Dneska byla jiná nečekaná, takže dneska přejdeme k programu. Nejdřív teda zahájení ověřovatelů, kdy navrhu paní Bizoňovou a pana Pitnera. A poprosím o hlasování. Děkuju. Ověřovatele byli schváleni. Nyní teda program jednání. Za prvé zahájení, za druhé volba ověřovatelů zápisu, za třetí projednání a schválení programu jednání, za čtvrté odepsání pohledávky MB, za páté prodej pozemku, záměry prodeje a směny pozemku, za A záměry prodeje pozemky, parcelní číslo 2443 a parcelní číslo 2444, okružní ulice, za B záměr prodeje pozemku, parcelní číslo 327 Mlýnská ulice, za C záměr prodeje číslo pozemku, parcelní číslo 329 a 385 náměstí ČSA. Za D prodej pozemku parcelní číslo 3939 3940 v katastrálním území Mimoň, za E prodej pozemku parcelní číslo 746 nádražní ulice Kupní smlouva, za F prodej pozemku parcelní číslo 4423 a 4424 Slovany, za G prodej části pozemku parcelní číslo 3735 a 3680/1, za H prodej pozemku parcelní číslo 469 a 468 katastrální území Mimoň Pomlčka Okroulická, za I směna pozemku parcelní číslo 3771 a části parcelní číslo 3775, za J dražba Okroulická 81, další podíl 1/12, za 6. změny rozpočtu, rozpočtová změna číslo 22, nabití pozemku areál bývalé pily, za B rozpočtová změna číslo 23, nákup nádob na odpad, za C rozpočtová změna číslo 24, obnova a rozšíření MKDS, za D rozpočtová změna číslo 25, finanční dar útulek Doxy, za E rozpočtová změna číslo 26, dvůr mě U, za F rozpočtová změna číslo 27, vodoměry bytové hospodářství, za G rozpočtová změna číslo 28, sankce Miany SRO. Za sedmé schválení smluv k úvěru ze SFPI za teplování budov, za osmé dotace a finanční dar, za A žádost o dotaci manželé V, za B finanční dar Junák, za deváté dotační programy na rok 2022, za desáté plnění rozpočtu k 30.6.2021, za jedenácté zpráva o kontrole plnění usnesení, za dvanácté zápis jednání kontrolního výboru, za třináctého zápis jednání finančního výboru, za čtrnácté diskuze. Zastupitelé si mají nějaký bod do programu ještě nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuju, usnesení bylo, program byl schválen. Tak, bod 4, odepsání pohledávky. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje dle důvodové zprávy odepsání pohledávky ve výši 31 106,25 Kč pro paní posledně bytem
381/24 Mimoň z důvodu úmrtí povinné. Ještě pan hejtman. Děkuju za návštěvu. Naschledanou. Tak máte zastupitel něco k tomuto bodu číslo 4? Nemají občané. Nemají, tak já poprosím o hlasování. Vlastně to dovolí. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za páté, prodej pozemku, záměry prodeje a směny pozemku. Za A, záměr prodeje pozemku parcelní číslo 2443 a parcelní číslo 2444 okružní ulice. Zastupitelstvo města Mimoň. Za A, schvaluje důvodové zprávy zveřejnění záměru pro pozemek parcelní číslo 2443 o výměře 82 metrů čtvereční zahrada v katastrálním území Mimoň za cenu dle zásad pro prodej a pronájem nemovitosti z majetku města Mimoň ve výši 300 korun za metr čtvereční a ukládá odboru zprávy majetku zveřejnit záměr na úřední desce. A za B, neschvaluje zveřejnění záměru pro pozemek parcelní číslo 2444 o výměře 650 metrů čtverečních ostatní plocha v katastrálním území Mimoň. Finanční výbor. Tady máme usnesení nebo návrh. Finanční výbor doporučuje pouze prodej menšího pozemku za podmínky dalšího jednání o vypořádání pozemku pod chodníkem, což je v podstatě návrh rady. Dobře, děkuji. Bude to řešit teda, potom ještě se paní Fialová to bude řešit. Máte někdo tomu ještě jiný zastupitelé něco k tomuto bodu? Nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. 5b, záměr prodeje pozemku parcelní číslo 327 Mlýnská ulice. Zastupitelstvo města Mimoň neschvaluje důvodové zprávy zveřejnění záměru prodat část pozemku parcelní číslo 327 o výměře cca 500 metrů čtverečních. Závorce celý pozemek má výměru 790 metrů čtverečních. Ostatní plocha v katastrálním území Mimoň. Finanční výbor k této věci. Finanční výbor. Doporučuje schválit usnesení, jak je v tomto znění. Zastupitelé si mají k tomu nějaký bod. Pan Kaiser. Já se chci jenom zeptat, proč mu nechcete prodat aspoň část toho pozemku, protože ten barák opravdu nemá žádný pozemek a co si pamatuju z minulosti, tam se furt řešil problém, že ten barák je položený níž než okolí a on tam potřebuje nějaký to odvodnění, to znamená, že třeba i tu nádrž na tu vodu a tyhle ty věci. Prodávají se pozemky v jiných částech města i ve středu města. Já si myslím, že by nebylo od věci mu část toho pozemku prodat, prostě, protože si myslím, že ten barák, když jsou tam dvě bytové jednotky, by nějaký to zázemí potřeboval. Já si myslím, že tam je silnice k tomu domu, ne? Ten pozemek je až za tím. To není pozemek, který navazuje na dům. Tam je silnice, která je jeho, vede do toho OPMP, jestli se nepletu, a pak je pozemek, který byl vykoupen od pana asi Nováka, si myslím tenkrát, a je to ve středu města v podstatě vedle OPMP, který chce město jako následně, jestli se to pojede vykoupit, takže, nevím, takže proto mu to nechceme prodat. Je to pozemek v centru města, který navazuje na nějaký pozemky, který chce město do budoucna vykoupit. Já si myslím, že to jsou strategické pozemky v centru města. Žádný pozemky v centru města, kromě toho, který byly oplocený vyloženě letitě, jakoby, tak jsme neprodávali, si myslím. No já si nemyslím, že by to musel být, ale tak pokud vlastní on tu cestu, tak dohodnout si nějakou směnu, nemusí tomu prodávat ten pozemek úplně celý, tam jde čistě spíš o to vyřešit jenom tu vodu, nic jiného, jako, tak to je můj názor a pokud máte jiný, tak to je váš problém. No já teda nevím, jaká voda mu tam teče teďka. Jakou myslíte? Ne, on je prostě, když zaprší, tak si všimněte, že v podstatě tam vznikne i taková dosaha rozlivová plocha i na tom bývalém hřišťátku, bývalý mateřský školky a v podstatě mu to jde všechno pod barák. Tahle ta ulice se má celá rekonstruovat za 2 roky. Už je na to celý projekt všechno, takže se to bude řešit potom asi. Ale já si myslím, že v centru města, vyloženě v centru města pozemky vedle OPMP, který chce město do budoucna třeba koupit, nemá cenu jakoby prodávat, jim osobní názor. Takže druhý asi je prodat druhá část, takový druhý návrh pana Kaisera. Takže jdeme hlasovat, jestli nikdo nemá k tomuto. Zastupit občané, jestli mají ještě nějaký dotaz této věci. Nemají, tak já poprosím hlasování o prvním.
Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 5c, záměr prodeje číslo pozemku parcelní číslo 329 a 385 náměstí ČSAL. Zastupitelstvo města Mimoň neschvaluje důvodové zprávy zveřejnění záměru pro část pozemku parcelní číslo 329 o výměře cirka 163 metrů čtverečních. Závorce celý pozemek má výměru 5518 metrů čtverečních. Konec závorky. Ostatní plochá část pozemku parcelní číslo 385 o výměře cirka 257 metrů čtverečních. Závorce celý pozemek má výměru 316 metrů čtverečních. Závorce zahrada. Konec závorky. Zahrada. Oba v katastrálním území Mimoň. Finanční výbor k této věci doporučuje toto schválit toto usnesení. Zastupitelé si mají nějaký dotaz k tomuto usnesení? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Pod 5D, prodej číslo pozemku parcelní číslo 3939, 3940 v katastrálním území Mimoň. Zastupitelstvo města Mimoň města neschvaluje dle důvodové zprávy zveřejnění záměru prodat pozemek parcelní číslo 3939, ostatní plocha, část o výměře cirka 245 metrů čtverečních, v závorce celá výměra pozemku je 1960 metrů čtverečních, konec závorky, a pozemek parcelní číslo 3940, trvalý travní porost, část o výměře 255 metrů čtverečních, závorce, celá výměra pozemku je 2362 metrů čtverečních, oba v katastrálním území Mimoň. Za účelem užívání 245 metrů čtverečních jako zahrada a 255 metrů čtverečních jako manipulační plocha s tím, že prodej proběhne s odkladem dvou let a bude zajištěn smlouvou budoucí kupní. Finanční výbor v této věci. Tady finanční výbor doporučuje dle sdělení pracovní skupiny pro ten pronájem pozemku umožnit pronájem paní Holsknechtové. No, takže vydává... tam byl i jako přímo nějaký návrh, komu umožnit pronájem. Pronájem. Že tam, jestli se nepletu, byl ještě další zájemce. Jo. Takže vlastně souhlasíte s tím neprodávat a pak se bude jednat záměr, pronájmu se bude řešit potom. Takže zastupitel ještě nějaký dotaz této věci? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 5e. Prodej pozemku parcelní číslo 746 Nádražní ulice, kupní smlouva. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy za a prodej pozemku parcelní číslo 746 zahrada o výměře 828 metrů čtverečních v katastrální území Mimoň za cenu dle zásah pro prodej a pronájem nemovitostí v majetku města Mimoň určenou znaleckým posudkem číslo 5291/60/202 ve výši 298 000 Kč plus DPH za užívání jako zahrada k rodinným domům manželům 71/24 Mimoň za podmínek uvedených předložené kupní smlouvě a za B kupní smlouvu předložené vznění a ukládá starostovi města kupní smlouvu, která je přílohou tohoto usnesení podepsat. Já nevím, jestli finanční výbor se vyjadřoval ke smlouvě, nevyjadřoval. Toto už je jenom smlouva a zastupitelstvo už schválilo prodej. Zastupitelé si má nějaký dotaz této věci? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 5F, prodej pozemku parcelní číslo 4423 a 4424 Slovany. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy za A. Prodej pozemku parcelní číslo 4423 o výměře 266 metrů čtverečních zahrada a pozemek parcelní číslo 4424 o výměře 26 metrů čtverečních zastavená plocha a nádvoří oba v katastrálním území Mimoň za účelem užívání jako samostatná zahrada za cenu dle zásah pro prodej a pronájem nemovitosti z majetku města Mimoň. 300 korun za metr čtvereční plus DPH paní Marii bytem Svojkov 53 Svojkov a za B kupní smlouvu předložené vznění a ukládá starostovi města kupní smlouvu, která je přílohou tohoto usnesení podepsat. Finanční výbor doporučuje, zastupitelé si má nějaký dotaz této věci? Nemají občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod
5G, prodej části pozemku parcelní číslo 3735 a 3680/1. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo důvodové zprávy prodej části pozemků, a to část parcelní číslo 3735 ostatní plocha lomeno ostatní komunikace o měře cirka 278 metrů čtverečních, závorce celková měra pozemku je 394 metrů čtverečních, konec závorky, a část parcelní číslo 3680/1 ostatní plocha lomeno zeleň o měře cirka 179 metrů čtverečních, závorka celková měra pozemku je 3875 metrů čtverečních, konec závorky, v katastrálním území Mimoň za účelem užívání umístění stavby garáže s kanceláří za cenu dle znaleckého posudku číslo 5289 58/2021 ve výši 146 tisíc KČ plus DPH manželům 481/24 Mimoň a ukládá odboru správy majetku zajistit geometrický plán na oddělení příslušných částí pozemku. Finanční výbor k této věci? U této věci nebylo přijato žádné usnesení. Jestli se nepletu, podle hlasování nikdo nebyl pro to schválit, ten prodej pozemků. Důvody byly, že by se tam komplikovaly nějaké přístupy k dalším městským pozemkům. Pan Kajzer? No, pan Kajzer si prakticky koupil před půl rokem část pozemku tady vpředu s tím teda, že tam bude stavět garáž, a teďko chce další pozemky. Já jsem koukal, ty pozemky jsou celkem dost velký, nehledě k tomu, že i pan Tadlík tam říká, že podle územního plánu se tam z ním stavět nedá, tak nevidím jediný důvod, proč by to mělo město prodávat. Pokud si tam chce udělat zahrádku, tak mu to pronajměte, ale neprodávejte mu, to je to zbytečný. Před chvilkou jste sám říkal, že z Bavorce strategických pozemků je trošičku špatný, a tady to je taky strategický pozemek, protože jsou tam přístup, přesto může být přístup za garáže, které jsou u nemocnice, a bude se tam komplikovat i přístup ohledně trafačky i domova důchodců. No, tohle to strategický pozemek není, ale to je jedno. Přístupy tam jsou další dva z boku. Jsem tam dneska byl kvůli tomu, protože jsem si přece finanční výbor, a abych si to ověřil, tak jsem tam byl, jsou tam další dva přístupy od garáží. Jeden je to úplně krásná cesta, druhý to. Ale tohle to záleží na vás, protože já tady nebudu lobovat za nějaký pozemek. Takže zastupitelé rozhodnou v téhleté věci. Pan Mareček tam dal nějaký návrh, je pravda, že už mu bylo prodána ta horní část. Tohle tomu, myslím, bylo i doporučeno, nejdřív si to pronajmout, já si nejsem teďka úplně jistý, ale záleží, je tady žádost, tak pojďme hlasovat. Zastupitelé, si kterým mají nějaký ještě dotaz? Nemají občané, nemají, tak prosím hlasování. Děkuji, usnesení nebylo schváleno. Bod 5H, prodej pozemku parcelní číslo 469 a 468 katastrální území Mimoň Okroulická. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo důvodové zprávy za A. Prodej pozemku parcelní číslo 468 o měře 31 metrů čtverečních zahrada a pozemku parcelní číslo 469 o měře 94 metrů čtverečních zastavená plocha a nádvoří. Oba v katastrální území Mimoň za účelem sjednocení nemovitostí k tomu k domu ČP 82 Okroulická Mimoň, a to za cenu 200 korun za metr čtvereční plus DPH panu Duši Mimoň římská 2, 471/24 Mimoň za podmínek uvedených předložené kupní smlouvě. Za B kupní smlouvu na prodej pozemku parcelní číslo 468 a 469 katastrální území Mimoň se zřízením výhrady zpětné koupě předloženém znění, a za C ukládá starostovi města kupní smlouvu, které přijou tohoto usnesení podepsat. Tento pozemek zde byl předminule, myslím, jestli se nepletu. Finanční výbor ještě? Tady jsme se taky neshodli pro doporučení ke schválení. Naopak je tady doporučení k pronájmu vzhledem k záměru města na rozšíření, na budoucí rozšíření Okroulické ulice. Já si myslím, že to má pronajmutý už, tady to. Tento pozemek, jestli se nepletu. Nejsem si úplně jistý, ale... No, tak on to chtěl koupit, minule tady bylo doporučeno, myslím, já nevím, jestli to říkal pan Chýle, to říkal, že, a teď jsem si jistý, říkal pan Chýle, jestli, nebo jsme se tady dohodli, že se mu to prodá s tím, že ve smlouvě bude napsáno, že pokud by se to vykupovalo potom, tak ve smlouvě za stejnou cenu nám to musí odprodat. To tam myslím, že jsme se tady o tom bavili. Ne, když to prodá, tak to stejně musí nejdřív nabídnout městu k prodeji za stejnou cenu. To tam je... To je tam daný, nesmí to prodat. Nebo nejdřív musíte nabídnout městu. Tak, pan Kajzer?
Prakticky, když to vidíte, tak pan tam uvádí, že by chtěl slevu, protože tam udělal nějaké stavební úpravy. Já bych se chtěl zeptat, on ty stavební úpravy měl schválené od města? Já si myslím, že měl schválený stavební úpravy od města, protože měl ve smlouvě, že tam může to opravit nějak, musel zabezpečit svah na své náklady, který padal, protože ten je náš. V podstatě díky tomu, že jsme koupili tyto domy, tak jsme na sebe převzali ty svahy, které padají. Takže jakoby, podle mě to je lepší to i prodat, ale to je jedna věc. Jenom kvůli tomu, že jsme to koupili. Jinak pokud vám jde, v podstatě vám jde furt o to, že se tam, že my to vykoupíme a rozšíříme. Město to nikdy nevykoupí, protože by to musel kraj potom udělat. Tady jste slyšeli, kraj řekne, celý to připravte, celý to projektujte a my to pak uděláme. Tady jsme to slyšeli od pana hejtmana. Takže v podstatě, a když děláme obchvat města, plánujeme, tak nevím, proč budeme plánovat rozšíření komunikace, aby ten kraj, jako můj osobní názor, že ty pozemky, že ty domy prostě nikdy nevykoupíme. Je dobrý tam vykoupit jeden, dva domy vedle sebe, který se zají zbořit, udělat tam parkoviště pro ty lidi, aby tam měli kde stát, protože tam to je opravdu špatný s tím parkováním v té ulici. Ale to je můj osobní názor, tohle to jenom. Pan teda měl povolení, zabezpečil svah, zásanoval ho a to je, myslím, že to jsou ty stavební úpravy, o kterých on se baví. No já jenom, že tam uváděl napřed, že měl 70 tisíc náklady, pak 300 tisíc a tak dále. Co se týče, co jste tady zmotal z jabka s hruškama, že kraj nechce nic stavět, ta krajská komunikace tam stojí a šlo by prakticky o její rozšíření akorát. Nehledě k tomu, že do budoucna se budou muset vykoupit všechny domy, které tam jsou, protože ten svah se bude muset zabezpečit celý. Tam to není jenom o tom, že prostě tam bude silnice rozšířená nebo nebude. Tam jde spíš o to nebezpečí zabezpečit celkově ten svah. A můžu vám říct, že pokud pan Žigat, pokud mu to prodáte, tak on si tam nastřádá prostě všechny možné věci, co on tam všechno udělal. Nakonec zjistíte, že sice on vám to prodá za stejnou cenu, za kterou to koupil, ale zaplatíte možná víc peněz za to, co on tam jako, nechci říkat v uvozovkách, udělal. Takže to je na zvážení. Tam není doložka o zhodnocení za prvý, v té kupní smlouvě bude, takže to je jeho věc, jestli se tam zlepšil nebo nezlepšil. Ale to je nepodstatný, já tady nelobuju za něj, ale budu se bavit o tom, o té stráně. Ta stráně teďka těch majitelů. Protože část těch domů vlastní celou tu zeď, je to katastr jejich. Takže v podstatě my na sebe přebíráme teďka celou zodpovědnost, když to vykoupíme za tu stráně. To je ten problém toho celého. My na sebe přebíráme celou zodpovědnost za tu stráně. Ano, jak to vykoupíme? Do budoucna to tak bude, že no, to ano, budeme muset udělat stejně. Jak to vykoupíme, tak budeme asanovat celou stráň. Nedávno, no to se ale trochu pletete, protože to bude asanovat možná teďka částečně SVSK, protože tam vede kanalizace, která není ničí, teda SVSK ji chtěla hodit na nás, jako vždycky. Tentokrát má smůlu, je to jejich. A budou to muset ručně kopat a budou to muset celý opravovat až nahoru k tomu domu. Takže část už té stráně si zasanují asi SVSK do budoucna, protože nic jiného nezbývá, protože to tam je celý prasklý a fekálie tečou ven, bych řekl. Nerad vám do toho vstupu, pane starosto, pochopitelně, ale myslím si, že to je vždycky o dohodě města SVSK a všech těch zúčastněných lidí. Ne, není tady teďka, protože to je jejich, protože lidi jim za to platí stoční. Víte co, když jim platí stoční, tak je to jejich. A není to o naší dohodě tentokrát. Je to dohodě o jejich financování. Já si myslím, že by se to udělalo v součinnosti město a SVSK. SVSK ale to není naše stráně, tak proč by tam měly být nějakou součinnost furt? Já přece město není od toho, aby tady opravovalo stráně za lidi, jejich majetek, opravovalo kanalizaci za SVSK. To přece nemůžete chtít, aby město tady opravovalo celou tu letu. My jako máme vykoupit teďka všechny pozemky od všech těch lidí tam. Je to soukromí, já nevím, jako jestli budeme vyvlastňovat nebo ne, ale my jsme se dostali úplně jinam, tady je prodej pozemku. Budeme hlasovat o prodej pozemku, protože my jsme se dostali úplně už jinam teďka, který nesouvisí vůbec s tímhletím bodem. Takže máte ještě něco k tomu prodeji, k této věci? Nemáte? Občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení nebylo schváleno. Bod I, směna pozemku parcelní číslo 3771 a části parcelní číslo 3775. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy směnu, závorce převod, části pozemku parcelní číslo 3775 o výměře cirka 87 metrů čtverečních, kdy celková výměra pozemku je 588 metrů čtverečních. Ostatní plocha v katastrálním území Mimoň z majetku města Mimoň za cenu dle zásad pro prodej a pronájem nemovitosti ve výši 200 kč lomeno
jméno za metr čtvereční plus DPH za pozemní parcelní číslo 3771 o výměře 101 metrů čtverečních orná půda v katastrálním území Mimoň z majetku manželů Římská 2, 481-24 Mimoň za cenu ve výši 200 KČ za metr čtvereční a ukládá odboru správy zajistit geometrický plán na oddělení příslušných částí pozemku. Finanční výbor doporučuje, zastupitelé si k této věci mají něco? Nemají, tak já poprosím. Občané si mají k této věci ještě něco? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 5 je dražba Okroulická 80 je na další podíl 1/12. Zastupitelstvo města Mimoň souladu s paragrafem 85 písmena N zákona číslo 128/2000 sbírky obecní zřízení ve znění pozdějších předpisů schvaluje účast města Mimoň v elektronické dražbě a svěřuje kompetenci rozhodnutí o nabytí nemovité věci. Pomočka ideální spoluvlastnický podíl ve výši 1/12 k domu a pozemkům Mimoň. 539-73 skuteč v závorce na a to pomočka pazemové parcelní číslo 458 zastavená plocha a nádvoří o výměře 183 metrů čtverečních, jehož součástí je stavba k bydlení ČP 81 Mimoň Římská 3. Pozemek parcelní číslo 459 zahrada o výměře 52 metrů čtverečních, pomočka pozemek parcelní číslo 1920, ostatní plocha o výměře 20 metrů čtverečních. To vše zapsáno na listu vlastnictví 291 pro katastrální území a obec Mimoň katastrálního úřadu pro Liberty Kaj, katastrální pracoviště Česká Lípa. Starostovi města a to činností od 17.9.2021. Finanční výbor k této věci. Děkuju zastupitele, jestli mají co pan Chýle. Já jsem se chtěl jenom zeptat, že bychom si měli stanovit asi tu horní hranici, na kterou půjdeme v té aukci? To si tady nemůžete stanovit, protože to je veřejný a viděl by to ten dražitel. Ale cena bude obdobná jako za ty ostatní. A myslím si, že nám dokonce umožňuje i zákon to tady nedávat veřejně. A zúčastňovat to dražby. Tak, další dotaz? Nemá nikdo. Občané, jestli mají nějaký dotaz, nemají, tak a prosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 6, změny rozpočtu za A. Rozpočtová změna číslo 22, nabytí pozemku areál bývalé pily. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje důvodové zprávy za A, nabytí pozemku parcelní číslo 2681, zastavená plocha a nádvoří o výměře 119 metrů čtverečních, parcelní číslo 2683, zastavená plocha a nádvoří o výměře 1611 metrů čtverečních. Jehož součástí je stavba bez ČP a ČE, pomočka průmyslový objekt parcelní číslo 2684, zastavená plocha na dvoří o výměře 192 metrů čtverečních, jeho součástí je stavba ČP 282, Mimoň, Římská 1, průmyslový objekt a část pozemku parcelní číslo 2682/1 o výměře 11492 metrů čtverečních, závorce podle geometrického plánu číslo 2412, pomočka 795/2021, označená parcelním číslem 2682/1, kdy celková výměra pozemku je 14250 metrů čtverečních. Šef katastrálním území Mimoň za cenu 380 Kč za metr čtvereční od /10, 470 01 Česká Lípa za podmínek uvedených kupní smlouvy a za B kupní smlouvu na nabytí pozemku parcelní číslo 2681, 2683, 2684 a 2682/1 v katastrálním území Mimoň včetně příslušenství předloženém znění a za C změnu rozpočtu číslo 22 zvýšení kapitálových výdajů na nákup pozemku na akci nákup pozemku areál u Pily o 2 600 000 KČ a navýšení financování města snížení volných finančních prostředků města o 2 600 000 KČ ve znění přílohy číslo 1 tohoto usnesení a dle důvodové zprávy. A za D ukládá zařadit částku výši 2600 KČ na úhradu druhé zpátky kupní ceny pozemku na akci nákup pozemku areál u Pily do rozpočtu města Mimoň na rok 2022 a za E ukládá starostovi města kupní smlouvu, která je přílohou tohoto usnesení podepsat. Já tady vynechám finanční výbor, já jsem si to četl, tak jsem zjistil dopředu nějaké informace k tomu ještě. Finanční výbor teda nepřijal žádné usnesení v této věci, protože nevěděl, některé věci potřeboval zjistit. Jinak proběhla schůzka zastupitelů, aby to občani viděli, kdy
se dohodlo o tomto odkupu, abych jednal dále a dohodlo to až do tohoto stádia. Nyní teda tam jde o to, že ta železnice, největší problém je ta železnice, ochranné pásmo. Železnice je tam teda vlečka, je tam 30-metrové pásmo, mi napsali z Českých drah, kam jsem si žádal. Je to teda strategický pozemek tohleto, protože je to v podstatě vedle pily, je to jeden hektar, který je uprostřed města. Může se stát, že se to stane průmyslová zóna uprostřed města, což asi nikdo tady nechce, aby uprostřed města byla průmyslová zóna. V tu chvíli, když koupíme tento pozemek z části té vlečky, tak se stane to, že můžeme požádat o zrušení ve správním řízení celé železnice až třeba k tomu silu, protože dál nám to asi nepovolej. Zároveň požádá majitel Falconu, který si to tam taky nepřeje a zbývá jenom Vojenské lesy, s kterýma jednám zítra, kdy teda 3 roky tam nejezdil žádný vlak, najednou tam začal se pouštět vlak, když jsem se bavil, kolik vagónů tam projede, tak dohromady 10 za měsíc. Což si můžou vozit teda na nádraží, když tam vozí teďka 2000 kubíků dřeva měsíčně, tak nevím, proč si 10 vagónů neodvezou tam. Myslím si, že v tu chvíli ve správním řízení bude mít velkou šanci úplně zrušit celou železnici, protože tam bude veřejný zájem, zároveň tam je ochranný pásmo, který v podstatě brání rozvoj určitých pozemků kvůli 10 vagónům. Se to podle mě nevyplatí ani udržovat těm drahám. Toto zároveň se zbavíme 3 přejezdů nebo 3 přejezdů na hlavních komunikacích, který jsou, ten jeden je úplně příšerný, ten druhý taky nic moc, jenom jeden na pražský je v pořádku, na krajský správě silnic v podstatě, která je. Takže si myslím, že máme šanci dosáhnout toho, že se ta železnice zruší. Zároveň jednáme s Českými lesama a vojenskými, vlastně, no, s Českými lesama teďka jednám, ne s Vojenskými lesama, o tom, že aby zrušili úplně to překladiště dřeva ve městě, protože jsme podle mě jediný město, který má překladiště dřeva, manipulační plochu pro dřevo ve městě, kdy teda nákladňáky sem přivezou všechno dřevo z lesa, z okolí, jedou přes město přetížený, následně přijde jiná firma, veme toto dřevo a převeze ho na vlakový nádraží nahoru. Nechápu, proč prostě rovnou nevezou to dřevo tam a nemanipulujou v lese. Takže České lesy jsou tomu nakloněný s tím, že by nám to možná i odprodali ten areál, ten zbylý. Já jsem s nima o tom jednal, oni by chtěli asi nějaký les za toho výměnu, bylo to pro nás asi nejjednodušší majetkové finančně vyřešit takhle. Jsou tomu nakloněný tomu návrhu, uvidím, jak to bude pokračovat dál tyto jednání, protože se to tam mění z hodiny na hodinu ty názory, ale tady ten názor už zastávají asi 2 měsíce, dokonce se bavil s panem Vohradským, který říkal, že by chtěl, aby se to dřevo opravdu manipulovalo v tom lese a ne tady na tom manipulační ploše. Jinak, když to koupíme, tak v podstatě teď tam je skladiště kontejnerů, to by se asi odstranilo pro kompakt, protože jsem slyšel, lidi nadávají, že jim tam v 5 ráno začnou nakládat kontejnery, takže se tam moc asi nevyspějí. Vedle to dřevo si myslím, že manipulační plocha vůbec nepatří a ta železnice kvůli 10 vagónům si myslím, že ji nebude udržovat železnice dráhu celou. Pan Kajzer? Tyhle ty jednání se železnicí probíhaly za nás, ještě působení na tom, pochopitelně, že se z toho nechtěli vzdát, protože tam je furt ten jeden vlečka, z toho byly Vojenské lesy a statky, my jsme jednali i s nima, pochopitelně oni to, aspoň tak nám to řekli, že současně ten manipulační prostor bude jenom pro rizikové kácení, anebo pro polomové kácení, když bude třeba vychřice nebo taková zajetost. Nechtěli se toho zdát, teďko třeba, pokud dojde k převodu Vojenských lesů na Lesy České republiky, tak to možná bude vstřícnější. Ale chci se zeptat, tenhle ten pozemek, co je na náměstí ČSLA, to je stejného toho Libora, anebo to je jeho bráchy, ten pozemek? To je brácha. To je škoda. No, že by se to nechalo sloučit dohromady za nějaké těch podmínek, bylo by to výhodné. To je jeho bratr. To je, dobře, on tam bydlí jeho bratr, ale oni jsou 3 bráchové, tohle dobře, je dobře. Třetí brácha nějaký. Jo, takže tyhle věci jsou celkem známý už několik let a je pravdou to, že my jsme jim taky říkali, že je tam, že se zbaví 3 přejezdů, ale teď jde o to zase, jestli nebudou bazírovat na tom, že tenhle ten přejezd oni spravili, je to asi 3 roky nebo 4 roky, co to dělali, že do toho dali určité peníze. Jako určitě držím pěstí, aby se tak stalo, protože pokud se ten pozemek koupí a bude furt tam na vlečka, tak to ochranný pásmo funguje dál a je to v podstatě prakticky takový zámek.
Ano, je to 30 metrů, ale potom ne, jakoby těch 60. Jako já mám takový den, že to je dráha, takže tam je 60. Já jsem 60. Tam, ta dráha vede až jenom k tomu nádraží. Tak přejezdu jenom. Ne, někam, k tomu čestarýmu nádraží. Pak to je to, co jsem říkal na finančním výboru, že možná dál to je potom vlečka. Tak, no, ano, tak napsali mi, že to je dál vlečka, no, jestli mi lhali nebo ne, to já nemůžu posoudit, protože se v tom nevyznám tolik, ale má to být vlečka. Pan Konopický. Tak já jsem určitě pro, aby tento pozemek město zakoupilo přesně, jak jsem se o tom bavil na té pracovní schůzce. Tady jsme dostali doplňující informace, to je jako dobře, určitě fajn, že se bude jednat s dráhami o té vlečce, to už tady padlo. Mě tam jenom zarazilo u té důvodové zprávy, jako nechápu v dnešní době, já to neříkám, že někdo udělal chybu, jak je možné, že se neví, komu ten kus železnice patří. Tam bylo napsáno, že dosud není vyjasněno, jestli to patří panu nebo Českým drahám. To mě tam celý takový jako nebylo jasný. No, no spíš myslím asi, jakoby ten pozemek bude náš a vlečka je většinou soukromníka, ta není jakoby, ale ta část je Českých drah a část ten konec by měl být pana těch posledních, co kupujeme. No, ale ne, podle katastru to takhle je. Ale možná se baví jakoby u silnice. Máte chodník, pozemek je někoho, co města, chodník je města, ale pozemek je někoho jiného. Takže takhle to je asi v tom. Ale v katastru je napsáno, že to je naše. Nebo takhle naše, že to je pana zatím. Další dotaz. Kdo občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 6b, rozpočtová změna číslo 23, nákup nádob na odpad. Za prvé, zastupitelstvo města mimo schvaluje změnu rozpočtu číslo 23, navýšení výdajů na nákup na odpad o 1 202 000 KČ a navýšení financování o 1 202 000 KČ dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Za druhé, zastupitelstvo města mimo schvaluje kupní smlouvu s firmou Kompakt CZ SRO s sídlem v Lukách 95/4, 471/24 Mimoň, IČO 622/41/630 na nákup nádob na odpad ve výši 1 165 998 KČ 35 halířů, včetně DPH a ukládá starostovi smlouvu, která přílohou číslo 2 usnesení podepsat. Finanční výbor v této věci. Já jenom pro občany tady chci sdělit, že v podstatě my musíme koupit tyto nádoby, aby jsme neporušili zákon o zadávání veřejných zakázek, protože by to bylo znevýhodňování vůči ostatním zájemcům, kdyby tyto nádoby zůstaly Kompaku a my jsme neměli své vlastní. Jinak firma teda Kompak dala výpověď ze smlouvy, která zde byla asi, nevím, 15-16 let, byla naposledy uzavřena v roce 2021 na začátku, ne, 2020 a byla prodloužena, následně Kompak dal výpověď asi po půl roce, že se mu nelíbí tato cena. Zároveň přišla změna zákona, kdy se navyšují odpady za skládkování, kdy každý teďka z 500 za korun za tunu, to je 800 za tunu, tak tady státu to nejde té firmě a má se to zvednout do roku 2030 až na 1800 za tunu, jestli se nemýlím. A zároveň v roce 2030 si schválili, že skládkování končí, takže nyní řešíme, co bude s odpadem dále, protože k tomu v podstatě firmy se k tomu ještě nepostavily, asi čekají, že jim dají nějakou výjimku a prodlouží skládkování. Takže nyní se probíhá soutěž veřejná, kdy tato by měla být ukončena někdy v roce, v říjnu tohoto roku, v říjnu asi 15. října, budeme vidět plus minus cenu za ten odpad, kolik bude nakonec. To je asi tak všechno, jinak hospodářství zůstane v podstatě na nynějším systému, kdy se bude platit za dům, nebude to paušální, bude to furt stejný, jak to je teďka. Akorát bych chtěl upozornit občany, že v podstatě pokud se to vysoutěží a proběhne, tak od 1. ledna nám nebudou platit za známky, tak bych je chtěl požádat, aby si zrušili paušály všechny, co mají na naše konto, protože v podstatě ten první rok ty odpady bude platit město za ty domkaře, nebo ne platit, nemusí to uvidíme, jestli to nebude celý rok, možná to bude třeba jenom půl roku, ale na začátku to prostě zaplatit nemůžou. Musíme počkat nějaký období, o kolik opravdu toho objemu odvedli. Jediný, kde se to dá brát, je na službách za
panelové vlastně za naše byty, kdy v těch službách se to dá jakoby vzít dopředu na ty peníze, na ty odpady, jinak to nelze vzít dopředu. Je to taková změna zákona, je to divný, ale takhle to nějak vymysleli tam někdo. Nechápeme nikdo jak, ale takhle to tam vymysleli prostě. Takže v tom bude akorát tak zmatek první, podle mě, půl rok. A to je jediné, co bych tomu chtěl asi říct ještě k těmto odpadům. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají občané, nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Rozpočtová změna číslo 24, obnova rozšíření MKDE. Zastupitelstvo města Mlýn schvaluje změnu rozpočtu číslo 24, navýšení příjmu k pojistného plnění a navýšení kapitálových výdajů o 307 000 Kč na obnovu a rozšíření MKDE z důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Finanční výbor si k tomu. Body 6C až 6G doporučuje finanční výbor schválit. Děkuji. Zastupitelé, jestli tam nějaký dotaz. Jinak bych chtěl teda říci, že město bylo oznámeno na Úřad pro ochranu osobních údajů jedním místním hostinským, nebo ne hostinským, já nevím, někým, buď zaměstnancem nebo hostinským. A byl oznámen na Úřad pro ochranu osobních údajů, aby se prověřily kamery u hospod a předzahrádek, kdy teda ten dotyčný, který to oznamoval, nevěděl, že to hlídá městský kamerový systém a ne město Mimoň. A myslím si, že to proběhlo v pořádku, protože už by se nám ozvali určitě po 4 měsících. To je jediné, co jsem chtěl říct, takže náš kamerový systém je v pořádku, už ho prověřili městský kamerový systém. Teda už ho prověřili Úřad pro ochranu osobních údajů. Tak, zastupitelé si k tomu ještě nějaký dotaz. Nemají občané, nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 6D, rozpočtová změna číslo 25, finanční dar, útulek Doxy. Za prvé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 25, přesun finančních prostředků ve výši 25 000 Kč v dotačním fondu na poskytnutí finančního daru z rozpočtu města Mimoň dle přílohy číslo 1. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje poskytnutí finančního daru ve výši 25 000 Kč spolku útulek Doxy ZS Komenského 472-01 Doxy, IČO 05-77-48-45 a ukládá starostovi města Mimoň podepsat dodobací smlouvy, která je příloze číslo 2. Finanční výbor teda doporučil, zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci. Nemají občané, nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod E, rozpočtová změna číslo 26, dvůr mě U. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 26 na výšení kapitálových výdajů na renovaci povrchu dvora městského úřadu Mimoň výši 600 000 Kč a na výšení financování o 600 000 Kč dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci. Pan Kajzer. Já jsem se na to měl koukat, je to takový štráfek v podstatě, co tam na tom stojí 600 000, by mě zajímalo to vysoutěžení, teda to je. Jsou nehorázný peníze, podle mýho názoru. Už jenom to, že tam uvádíte, že v podstatě materiál máte, to znamená, ta zámková dlažba tam je. Stromky jsou tam taky vysázený. Nevím. Jaká zámková? Zámková dlažba se bude dávat pryč? Divoká dlažba tam přijde, Čidičová místo toho. Pan Filek. Já bych jenom k tomu dodal, je to, ano, je to vysoká částka, bylo to ale řádně vysoutěženo, máme dvě nabídky, nemáme jenom jednu, takže ta cena vychází z té levnější nabídky, kterou nám dal Kompak, který tu divokou dlažbu tady dělal i v té zbylé části dvora. Bohužel ty ceny teď jsou ve stavebnictví strašný a nevíme, kde to bude končit. Všichni si tam prostě ty ceny navyšujou, zdůvodňují to různě, nárůst materiálu, nárůst pohonných hmot, nárůst mest, nebo já nevím, co dál všechno, ale ceny se nám hýbly strašně nahoru, čili i tyto práce, s kterými jsme počítali, že budou nižší, tak nám vycházejí v této částce. V podstatě jde o to, že ta zámková dlažba se bude odstraňovat, přijdou tam nové spodní vrstvy,
bude se tam dělat odvodnění, ta vpust se bude opravovat, která tam je, a bude se dělat nová divoká dlažba, která bude stejná jako ve zbylé části dvora. Pane Kajzer, ještě nějaký dotaz? Ne? A pan Ráček? Já jenom z podobných pohnutek jako u pana Kajzera bych se chtěl zeptat, jestli je možno říct, kolik bude činit celkový náklad na ten dvůr, cirka? Teď v této chvíli myslím, že jsme se pohybovali někde asi 1,5 milionu za tu část, která je hotová, a ten zbytek bude teda za tyhle ty peníze. No. Ono, my jsme to původně měli v plánu, že to bude příští rok, ale budeme rádi, když se to dokončí všechno letos, proto po dohodě s vedením města jsme tuto část posunuli ještě do letošního roku. Nějaký dotaz ještě ostatní zastupitelé? Pan Steinfest? Aha, já myslím, že vlastně ne. Občané, které si nějaký mají dotaz, nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod F, rozpočtová změna číslo 27, vodoměry bytové hospodářství, zastupitelstvo města mimo schvále změnu rozpočtu číslo 27, zvýšení běžných výdajů na opravy bytech na akci měna vodoměrů o 2 miliony káče a navýšení financování města z závorce, snížení volných finančních prostředků města, konec závorky o 2 miliony káče ve znění přílohy číslo 1 tohoto usnesení a dle důvodové zprávy. Já tady jenom musím říct občanům, že to nejsou jednou vodoměry, jsou to ještě výměna části oken. Teďka nyní, jak se zateplo, jak se zjistilo, že část oken je špatná, že prostě v bytě jsou tři nová okna a čtvrtý okno je třeba 20 let starý, proto se to mění. To v té době nebylo ještě, když jsme připravovali celý projekt, tak jsme to nevěděli, že nějaký okna, tam je to pár desítek oken v té akci, no celkový akci to je několik set oken asi. Takže to je jediná věc, že to není jenom na výměnu vodoměru. Zastupitelé, jestli mají nějaký dotaz této věci, nemají občané, nemají, tak já poprosím hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod G, rozpočtová změna číslo 28, sankce Miana SRO. Za prvé, zastupitelstvo města mimo bere na vědomí informaci o měřeném odvodu ve výši 605 858 káče do Národního fondu zahradnictví Miana SRO za porušení rozpočtové kázně. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň schvaluje změnu rozpočtu číslo 28 navýšení investičního příspěvku příspěvkové organizace zahradnictví Mimoň, příspěvková organizace IČO 215 513 67 a navýšení financování o 1,4 miliony káče dle důvodové zprávy a přílohy číslo 1. Zde se, jak jsem říkal, v červnu Miana SRO dostala vratku ve výši asi 600 tisíc korun. Následně teda dostaneme asi evidentně pokutu další, penále dalších 600 tisíc korun, takže to bude asi 1,2 milionu. Dáváme tam radši víc, zároveň se udělal teda ten odhad na to vozidlo, kde vyšlo, že to je 1,7 milionů ten odhad, takže firma nemůže jít do insolvence a nemůže nám to ani prodat levněji, to auto, protože už to má finanční úřad od roku 2019, který to začal řešit, nevím, proč to řešil tak dlouho, tuto věc. Myslím, že covid, no ale si myslím, že i tak to bylo dlouhé, kvůli covidu, že to řešilo tak dlouho. Nyní teda tam musíme dát ty peníze, aby nám to auto v podstatě neprodali, protože by město, nebo ta společnost městská by prodělalo, nechovali bychom se jako řádní hospodáři. Další peníze, co se tam dávají navíc, budou asi na soudní spor s bývalým jednatelem, protože bylo doporučeno právníkem, aby ta Miana SRO, ne město, ale Miana SRO, v podstatě vymáhla tuto škodu po jednateli firmy, pokud pochybil. Bude to ještě prověřovat právník. Ale dostali jste ve středu, protože jsem zjistil, že jsme tam ve středu v těch materiálech neměli celé vyhodnocení té prověrky z finančního úřadu a máte to tam celý popsáno, přesně co se stalo špatně tam všechno. Takže já si myslím, že tam je hrozně moc těch pochybení a uvidíme teda, jestli je šance to vymoct, není to šance vymoct, bude to řešit teďka právník, který to zhodnotí. Zhodnotí to, ale dáme tam víc peněz, aby to zhodnotil s paní jednatelkou, která tuto žalobu nebo nežalobu podá nebo nepodá.
To je asi tak jediná věc, co k tomu můžu říct já. Zastupitelé, jestli k tomu má nějaký pan Ráček. V důvodové zprávě je napsáno, že Viana prodá zahradnictví to auto za 1 400 000, tak nevím, jestli je to v rozporu s tou částkou odhadní nebo není, ale hlavně, co jsem chtěl říct, v podstatě každá dotační věc je nějakým způsobem vázána na určitý počet roku, že se prodat nesmí. Tak nevím, jestli někdo prověřil, aby jsme nezpůsobili další jako porušení dotace ne, tím prodejem. Ne, prodat už to může teďka tam Jana s tím, ale že my tam musíme mít peníze na to zaplacení, jinak by nás mohli dát potom k soudu, že jsme vyvedli majetek úmyslně a poslali jsme firmu do insolvence. V podstatě, já bych to řekl asi takhle, v podstatě by nás zažalovali, že jsme okradli stát a stejně bychom to museli zaplatit. Takže my víme, že max je ta částka 1,2 milionu, to je maximální, co můžeme dostat, tak to vykoupíme teďka od to vozidlo za těch 1,4 milionů. Část tam zůstane, buď se teda bude žalovat nebo nežalovat, pak se uvidí, ale ty nám dají teďka ten milion, v podstatě dostaneme to vozidlo a nebude to problém. Protože problém to bylo v roce 2019, kdy končila ta dotace, myslím 2020 končila, finanční úřad začal šetřit, než to skončilo, aby nikdo nemohl vyvíst ten majetek. Že jo? Oni to podle mě dělají po každý před koncem dotace, že začnou prověřovat automaticky tu dotaci. Asi i u subjektů soukromých to podle mě dělají častěji, bych to nazval. Podle mě si to hlídají víc i soukromí subjekty, ale na město chodí taky, já nevím, jestli chodí po každý, ale chodí kontroly pořád na ty dotace, takže tady přišla až po 6 letech, ten finanční úřad přišel. Jiný dotaz není, občané, jestli mají nějaký dotaz, nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod za 7. Schválení smluv k úvěru ze SFPI za teplování bytových domů. Pane Kabeš, musí se točit? Musí. Tak můžete jít na pauzu, jestli chcete chvíli. Tak za A. Zastupitelstvo města mimo dle důvodové zprávy schvaluje zastavení závorce zřízení zástavního práva konec závorky zapisované do katastru nemovitostí k těmto nemovitým věcem katastrálním území Mimoň z důvodu zajištění úvěru od Státního fondu podpory investic. Pomlčka. Pozemky parcelní číslo 2253-2254, jimiž se zřizuje zástava k nemovitostem uvedeným v odstavci A tohoto usnesení, včetně podmínek uvedených ve vzorové zástavní smlouvě k nemovitostem, její znění je přílohou číslo 1 tohoto usnesení. Tak, konec jsem to dočetl. Zastupitelé si mají nějaký finanční výbor, jestli tohle to doporučuje. Jedná se zde o to, že teda jsme dostali tu bezúročnou půjčku asi na 140 milionů, takže nám ji Státní fond investic dál. Je to ta zástava její části, té půjčky na těchto domech. Je to zpátka na 20 let, teda bezúročná. Když si máme dnešní inflaci, tak si myslím, že na tom vyděláme už jenom prvním rokem. Takže zastupitelé, jestli kteří mají nějaký dotaz této věci, nemají. Občané, jestli k tomu mají nějaký dotaz, nemají. Já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 8, dotace a finanční dar. Za A, žádost o dotaci manžele. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje přidělení a programové dotace z rozpočtu města Mimoň ve výši 120 000 Kč manželům. 481/24 Mimoň na podporu výstavby rodinného domu ve správním území města Mimoň schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy a ukládá starostovi města smlouvu podepsat. Zase se jedná jenom o dotaci, kterou dáváme v podstatě každému, kdo tady postaví dům a přihlásí se. Finanční výbor se doporučil, děkuju. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci, nemají občané, nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 8b, finanční dar Junák. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje finanční dar ve výši
500 tisíc spolků na český scout, přístav Ralsko mimo zase malá 34, 481 na 24 mimo, IČO 622, 37, 527 na pořízení osobního automobilu ukládá starostovi města podepsat dodovací smlouvu. Já jsem si četl tady, přeskočím zase finanční výbor, já jsem si nějak četl usnesit, nebo z toho z finančního výboru, kdy pan Kaiser tam doporučoval jim dát víc peněz, aby si koupili rovnou nové. Já jsem na to teda koukal dneska, kolik stojí nové tohleto vozidlo, mezi 750 až 800 tisícema, takže jsem si rovnou připravil tady usnesení na to a bude tam v podstatě, bychom tam dali, jestli to můžeme rovnou změnit, aby jsme nehlasovali potom o tomhle tom prvním, ale rovnou bychom hlasovali, jenom tam dáme ve výši 800 tisíc káče a potom tam musíme dopsat ještě druhý bod za B, to by bylo za A, a za B by bylo zastupitelstvo města Mimoň schválilo změnu rozpočtu číslo 29, přidělil finančních prostředků z rozpočtu města do dotačního fondu ve výši 300 tisíc káče. Pan Kaiser. Děkuji. Má za co. Děkuji i skauti, myslím si. Já jsem rád také, že opozice s tímto souhlasila. Navrhla to sama. Takže můžeme schválit, teda přeskočíme tu 500 tisíc a schválíme rovnou tady to, jestli můžeme. Takže schválujeme rovnou, co jsem zde přečetl. Zastupitelé k tomu už nemají nic, občané nemají, tak teda poprosím o hlasování o tom, jak jsem to přečetl. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 9, dotační programy rok 2022. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo dotační programy na rok 2022 dle příloh číslo 1 až 10. Jsou to dotační programy, kde se v podstatě nic neměnilo, zůstává to stejný, jenom nějaké drobnosti tam jestli byly, které nečahaly na peníze ani na datum. Jenom datum, že se to musí podat dříve. Ten dotační titul se musí podat do konce nebo do půlky listopadu. Pane, jo, po schválení ode dneška to poběží 30 dnů, aby teda to věděli všichni, že to poběží do 15. asi října. Ne, od 15. listopadu. Do 15. října po zveřejnění. Po zveřejnění to poběží 15 dní, prostě, 30 dní, jo? Aby to viděli všichni, aby se mohli přihlásit včas. Zastupitelé si k tomu nějaký dotaz nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 10, plní rozpočtu k 30.6.2021. Zastupitelstvo města Mimoň na vědomí přehled o plní rozpočtu k 30.6.2021. Zastupitelé, jestli k tomu mají nějaký dotaz. Nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Za 11. zpráva o kontrole plnění usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje zprávu o kontrole plnění usnesení, která je přílohou tohoto usnesení. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Po 12. zápis jednání kontrolního výboru. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis jednání kontrolního výboru ze dne 8.9.2021, který je přílohou důvodové zprávy. Zastupitelé si mají nějaký dotaz? Nemají, občané? Nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. Bod 13. zápis jednání finančního výboru. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis jednání finančního výboru ze dne 13.9.2021, který je přílohou důvodové zprávy. Zastupitelé si mají nějaký dotaz této věci? Nemají, občané nemají, tak já poprosím o hlasování. Děkuji, usnesení bylo schváleno. A teď diskuze. Pan Kaiser. Já bych se chtěl zeptat, co budete dělat s příjezdovou komunikací k tomu novému parkovišti u bytovky 581, 582, nebo 541, 542, teď ne, bych nekecal. Protože při posledním dešti, teda, který byl přívalový,
se tam valila voda v podstatě i ze silnice a vznikla tam taková laguna, která měla skoro 5 cm. Pokud se s tím něco neudělá a ostane to tam i na zimu a může to zmrznout, tak ty lidi, kteří z té 581 vylezou, tak prostě budou klouzat. Tak bych se rád zeptal, co s tím budete dělat, protože ta kanálová vpust je výš než ta dlažba, protože ta dlažba není správně vyspádovaná a voda tam ostává stát. Ona teda se časem sákne, protože to je zámkovka, že jo. Ale jako pokud by to opravdu zimně takhle mělo být, tak ty lidi prostě budou mít problémy, protože to bude namrzat. Nehledě k tomu, že i když zaprší, aby někdo vylez v lodičkách přímo do louže vody, protože ty louže jsou větší, než tam, když tam byla ta stará asfaltka, tak ty jsou teďko větší, než tam bývaly. Myslíte tam, jak bydlíte vy? Jo, u nemocnice byste si takhle, řekl špatně. Já tam bydlím v tom druhém vchodě, že jo, ten první vchod, ten to má na ráně. Ne, pane Kajzer, to pojde. Já jsem teďka nevěděl, jestli se bavíme o tom stejným. Takže to jsme tam řešili, bude to vyřešený teďka v listopadu, strhne se tam jenom ta hrana, protože příští rok se tam má dělat celý asfalt až dolů, má se to vyspádovat, tam já jsem koukal, když byl velká průtrž, tak jsem se tam byl podívat, kudy ta voda teče přímo, protože to samé se stalo vlastně o dvě parkoviště výš, jak bydlí paní. Ne, to je jedno. O dvě parkoviště víš. Tam jsme to taky řešili, musel jsem si tam zajet, vždycky, když byla velká průtrž, tak jsem se podíval, kudy ta voda teče, protože ta silnice, co vede dolů, je děravá a ta voda, nevím jak, ale vždycky dostane sklon přímo k této věci. Tam se zaráží o takový hrbol, jakoby, ten bude stržen teďka a v podstatě možná bude stržen ještě dřív, možná už teďka v říjnu, jenom tam firma dodělá v podstatě Smetanovou ulici. Tak já ji požádám, aby to strhli buldozerem tam a potom následně příští rok se tam bude dělat asfaltka až dolů a zároveň letos už se tam bude dělat ještě nějaký úpravy. Takže bude to vyřešený do zimy určitě. Já ještě, se jedná o dešťovou vodu, která stéká z komunikace. Ano, já vím. Ale teďko v podstatě, když jako není přívalový dešť a nestéká to z komunikace, tak ta voda se drží před tím vchodem, protože ta kanálová vpust je výš, než je zámková dlažba. Tak já se na to ještě podívám na tohleto. Jo, takže tam, a když je potom ta přívalovka, tak to tam ještě teče z toho vrchu, ale normálně, když prší, tak ta voda se udělá, ta louže se udělá před tím vchodem, protože to vpust to nebere. No, tak já to dám reklamovat, jestli tam je nějaký dělík, který to jakoby tam nevede, tak já to dám. Já se na to ještě podívám přímo na to místo. Já myslím, že to je jenom, když tam teče ta voda. Ale dobrý, já se na to podívám. Pan Chýle. Já se budu možná znovu opakovat, ale já jsem byl požádán znova svými voliči. Jedná se o ulici Eliášovou, jak jsem minule říkal, že by bylo dobré jít tam udělat teda tu jednosměrku. Došlo k tomu, že vjel do ulice a pomalu v půlce se střetnul s autobusem a musel couvat vlastně až dolů. A stává se to tam čím dál častěji, takže tam opravdu ta ulice je hodně teda úzká na to, aby se tam, dá se říct, střetával. A dlouhá na to, aby se tam teda potkali. Víte, pane Chýle, tak já předám váš podnět, předám panu Jechoutkovi, panu Jechovi na dopravní výbor, aby to projednali. Jako jestli to má význam, nemá význam. Hlejte se, ten autobus, to je neštěstí tam, on tam vždycky zajede, on vidí stejně auto, že jede ze spoda, tam schválně vjede, aby nemusel čekat nahoře, já jsem to zažil několikrát, já ty řidiče moc nechápu. Je otázka, jestli to, pak víte, co problém je, že když tam dáte tu jednosměrku, tak přenesete tu dopravu úplně jinam v tom sídlišti, ono se ta doprava rozloží úplně jinak. V tu chvíli ty auta budou jezdit do školky jinudy, budou jezdit v podstatě tam, kde bydlíte vy, všichni zatočí tam doleva, pak tam budou přes tu druhou křižovatku najíždět stejně tam to bude ucpaný. Ono občas, ta jednosměrka má význam, ale občas nemá. Jako můj osobní názor, jako, já to řeknu jako policista, můj osobní názor je, že já vím, že to tam lidi chtějí, aby se to tam uklidnilo, ale jakoby tohleto couvání, ale ty lidi, co vědí, když oni si to tam tudy zkracují. Teď můžou jít, když budou chtít jinudy, jsou tam tři místa. Ten autobus tam jezdí třikrát denně, víckrát, ne, čtyřikrát. Je problém vždycky jenom ráno, podle mě, nebo odpoledne, když tam přijede. Nákladní vozidla tam nesmí odbočit dolů, vlastně ze spoda. Je to těžké na těch sídlištích. Přemístíte dopravu akorát do ulice Novopolní, Polní, tam zvětšíte víc tu dopravu, tam zase se teďka hrajou děti, tam jezdí, že jo.
má to pro i proti, já vám to říkám rovnou, ale já to předám panu Jechovi, ať něco doporučuje radě. Je fakt, že ta jediná je teda nejužší tam, jo, a vlastně to, protože tam nejsou vězdy, tak tam je to úplně od zhora až dolů vlastně. Víte, co oni budou nadávat potom zase lidi, co pojedou nahoru, co pojedou dolů, protože se zvedne doprava třeba tam v té polní, teď tam auta stojí stejně po pravé straně, takže v tu chvíli se tam dvě auta taky nevyhnou, jakoby od Bělubejch nahoru. Jedině, kde nestojí, je teda u pana u Válcovny tam, jakoby ta nahoru, ta, já nevím, jaká to je luční, tam zase stojí jeden hospodský neustále v zákazu, že jo, vůbec nechápu, proč tam furt stojí, ještě má otevřený kufr, když prší, stojí tam takhle třeba 2 hodiny, já to nechápu jako moc, tohleto, takže v podstatě, když jede ještě autobus, tak se mu musí vyhejbat, že jo, já to, jsem to nepochopil, ale má otevřený kufr, takže asi nakládá, vykládá zboží 2 hodiny, takže já opravdu nevím, jako, je to fakt těžký, jako nechte to. Necháme to teda panu Jechovi, dopravní výboru, aby něco navrhl. V zápisu to dejte, paní, tady to řeknu paní sekretářce, aby to dala panu Jechovi do zápisu, ať se na to dopravní výbor, aby zvážil všechny eventuality, jestli to má cel nebo nemá. Jakoby. Teď ještě se chci teda, protože se to týká i dopravy, ulice Příčná, to je tam, jak mám garáž vlastně, jo. Že jo, tam je to zúžení, tam se mi slíbil, že tam, no tam dole je jenom pro jedno auto. Myslíte skřivánčí tu? Ne, jako když jedete okružní, tak no. To zkrácení k těm garážím tam. Jo, že tam dá jednosměrka, já už vím. A tam se to zúžilo vlastně na jeden auto. Jo, na jedno to je chyba, ne, to tam dáme. A tam jste mi slíbil, že teda uděláte jednosměrku, když jsme se o tom ještě bavili. Jo, na to jsem zapomněl. A další věc je ještě na sídlišti vlastně, kdy ta okružní teda dole, že jo, ulice, byla jednosměrná taky. Tam se ale ta je zrušený. Tam to je zrušený. Tam to se to zrušili úplně, jo, teda. To se zrušilo normálně, oficiálně, to je zrušený tam místo. No, že se mě ptali lidi, nebo to, že to... No takhle, tak... oni některý lidi to chtějí, některý lidi to nechtějí. Samozřejmě. Třeba paní místostarostka vedle mě by to tam taky, by to nejradši zrušila tam. Já jsem tam měl dopravního policistu kvůli tomu i. Řešili jsme to tam. On říká, ten policista řekl, že v podstatě ta svozovka nemusí být jednosměrná, protože splňuje podmínky 5,5 metru nebo kolik. 5,5 metru úplně splňuje, normálně oboustranně. Chtěl jsem tam dát retardér, aby to zpomalilo v té zatáčce, protože to policisti zakázali. Retardér tam na to místo, nevím proč, ale tak zakázali ho tam. Máte pravdu v té zatáčce, že to je tam takový nepřehledný, když vycouvávají lidi jakoby a takové věci. Dáme ten podnět ještě znovu na dopravní výbor, ať se s tím poradí, dopravní výbor. Děkuju. Jo, pan Jirutka. Tak, já jsem tady měl zeptat, zda by nebylo možné dát velké kontejnery na odpad, když lidi vyhazují ty sedačky a takovéhle velké věci, které tady kdysi pomimo ní byly, buď na jaře nebo na podzim. Říká se mi to přednesu, já jsem jim odpověděl, ale říkám, že to tady přednesu. Myslím si, že odpověď bude i z vaší strany naprosto úplně stejná, ale dostojím toho, že se zeptám za ně. Já si myslím, že mají sběrný dvůr, to je ta odpověď. Je to tam všechno připravené, je to tam zdarma. Není, když už to dokážou jako opravdu ta, já teda nevím, já jsem to nepotkal teďka někde ty sedačky vyházený, podle mě si vždycky někdo zařídí vozejka a odveze to tam. To je jako podle mě zbytečný dávat kontejnery. Dáváme kontejnery na trávu všude, ty se dávají, ale tohle to si myslím, že je zbytečná záležitost už. Pan Ráček. No, já bych znovu chtěl podpořit pana Chýleho v tom zjednosměrnění. Ty Eliášovky, myslím, že má pan Chýle v tomhle pravdu. A Novopolní bych chtělo zjednosměrnit obráceně. Jak to uděláte, tak bude zmatek úplnej, když nebude, ještě je další ulice. Nebude, si myslím. Ale ať to projednají odborníci v dopravním výboru a já si myslím, že skutečně ta Eliášovka je úzká, na to, aby se tam jezdilo oběma směry. To jsou všechny, no. No nejsou, když tam stojí ne, auta. To ne. Novopolní a Luční je daleko širší než Eliášovka. Ale ještě k tomu, co tady bylo řečeno o těch kalužích. Jo. Chtěl bych, aby se nezapomnělo, že stejná kaluž se vytváří při dešti pod novými schody u Družby. 5. října to mají asfaltovat, už to měli asfaltovat před měsícem. Narovnaj to. A má narovnaj to 5. října. Výborně, děkuji. Pan Kajzer? Já se chci jenom zeptat, ta křižovatka široká, okružní, pak ty luční,
jestli tam dáte nějaký zrcadlo nebo ne, protože když jedete z té okružní, najíždíte, tak vůbec nevidíte nahoru ke škole. Nehledě k tomu, že si myslím, že já nevím, kdo to projektoval, udělat přechod přímo za takovouhle komplikovanou křižovatkou, kdy teda tam najíždíte auto, když tam najíždí, tak prostě zabere celý ten průchod mezi tím přechodem. Tam jako je to tak nešťastný, že v podstatě fakticky nevidíte, ze dvou míst nevidíte, jestli vám tam něco jede nebo nejede. Takhle si můžu. Zrcadla, já bych chtěl umístit zrcadla do ulice ještě. Tam jedno. Je tam, to jedno tam bude hlavně kvůli jednomu pánovi, který tam furt stojí s otevřeným kufrem u hospody, protože jako, no opravdu tam není vidět nahoru doprava. Jestli si ale myslíte při tom příjezdu ze spoda, že tam ty lidi jako nevidějí, když odbáčujou doprava z té ulice, to myslím, že už ne, tam jako není vidět nahoru hlavně, když tam přijede z té okružní. Většinou tam stojí jedno auto, nechápu proč furt, ale tak k tomu já se nebudu vyjadřovat už ani. A pak bych chtěl, ale jako zrcadlo by se tam hodilo, to máte pravdu. Další zrcadlo se hodí, ještě by se hodili dvě ze silnice Polní, na okružní, polní k okružní, tam se hodí taky, by se tam hodili dvě zrcadla. Já to musím projedat s policisty a čekám teďka na skloudování celé tohleto akce. Mělo by se to skloudovat a pak by se tam ty zrcadla mohly umístit, protože to musíte zase měnit, všechno, celý ten projekt, protože ty zrcadla se vyjadřují policisti. Policisti moc nechtějí zrcadla, nevím proč zase. Takže zrcadla, ale jo, plánují se tam, příští rok by se tam měly instalovat asi. Pan Ráček zase. Vám se, vzpomněl jsem si ještě na jednu věc. Kromě těch zrcadel, když by se instalovali, bylo by dobře dávat nějaký lepší zrcadla než ty kosmetické, co se už dávají kulatý. Doteď. Větší teda hlavně. No, tak. No my už dáváme kulatý, protože ty hranatý jsou špatný a rozpadávají se, takže dáváme ty lepší jako kulatý, ale nejsou taky nějaký ty velký, co bývávali dřív za komunistů, ty obrovský. Oni, já nevím, jestli ještě vůbec dělají. Podle mě už ani nedělají. No dobře, alespoň o trošku větší než tady ty hranaty. A potom křižovatka, široké ulice a to je takzvané příční, o který tady byla taky řeči, když bohužel neexistuje. To by se taky možná mohlo změnit a příčnou zavíc. Čili u kotelny. No. Tam je značka, dej přednost v jízdě, ku podivu až za křižovatku. Čili já, když tam jedu na kole ze zahrádky, jakoby od zahradnictví, tak mě tam auta dávají přednost. I když já tam mám, taky dej přednost v jízdě. Protože ta značka je až za křižovatkou. On ten šofér, který mě dává přednost, to dělá správně podle předpisu. Ne, protože tam nevidí, to není z tohohle důvodu, ale je to z toho důvodu, že ta značka je až za křižovatkou a on musí dávat přednost zprava. Pane Ráček, já se na to podívám, na tu značku, ale mám pro vás dobrou zprávu, poněvadž se tam připravuje projekt, už je to v projektovém řízení v podstatě, bude tam chodník udělaný, takže se tam ta silnice, tam udělá se to v podstatě, jak mají tam paní Bartová, má ten pozemek tam, tam je nějaký ještě botník NATV, takže se dohodlo v podstatě, už se to dohodlo všechno, že se sebere kus plotu paní Bartový, protože to je náš pozemek, část si odkoupí toho pozemku, my tam i budeme nový chodník, který půjde podél celý tý, takže ta křižovatka se v tu chvíli stane, když se rozšíří s tím chodníkem, přehlednější a bude vidět doleva líc. A já se na tu značku podívám, jo? Já se tam podívám. Já vám děkuju, že jsem dneska teda zažil dopravní výbor celý s 361, všechny značky. Paní Bizoňová. Já bych chtěla poprosit pana Tadlíka a pana Filka, jestli by nám řekli, jak technicky náročná je příprava projektu pro obchvat a jak jsme se vypořádali s ulicí Husovou, když jsme měli předávat pak kraji dar, ten projekt vlastně, který jsme pro ně taky projektovali. Tak je chci poprosit, jestli by nám řekli, jak náš úřad prostě je schopen nebo neschopen a připraven tohleto vlastně dát dohromady. Dobrý den, já teda k tomu obchvatu a kolega by potom řekl ty Husovy ulici, protože o tom ví určitě víc než já. Jako jo. Takže se týče toho obchvatu, tak zaprvé v rámci další změny, nejbližší změny územního plánu, my tenhle ten obchvat musíme dát do našeho územního plánu, protože Liberecký kraj ve svých zásadách územního rozvoje, změně číslo 1,
který byl schválen v srpnu, tak se tam objevil i ten náš obchvat, který už trasa vycházela vlastně z nějaké z územní studie, který jsme si tady nechali vypracovat před nějakými těmi třemi, čtyřmi lety. Jako, takže při nejbližší změně my tam budeme muset dát i obchod do našeho územního plánu. Takže to je, musíme dát do souladu náš územní plán s územním plánem kraje. Takže to je jako základ. To vytvoříme předpoklad vůbec, aby se mohlo začít dělat nějaký přípravný práce a začít se projektovat. Než se bude projektovat, tak jako první určitě bude muset kromě nějakých výkupů těch pozemků, směn a podobně, tak nějaký přípravní práce by město musí zaplatit geologický, hydrogeologický, přírodovědný. Dá se předpokládat, že vydání územního rozhodnutí bude ještě předcházet EIA, to je komplexní posouzení vlivu toho záměru na životní prostředí. Rozsah vlastně ty EIA učí Liberecký kraj, takže těžko se dá odhadovat, kolik to bude stát. Může to stát od 100 000 korun až po miliony. V momentě, kdy například nechá udělat tu EU, že se bude sledovat ta příroda po všechny 4 roční období, tak to klidně může vystoupat i na několik milionů korun, jenom ta EIA. Jako jo. Samozřejmě, jak jsem říkal, geologický, hydrogeologický průzkum, jako to zná vrty, podloží se bude sledovat, jako spodní vody, geodetické zaměření. Dále se dá předpokládat, protože celé město Mimoň je minimálně v území s archeologickým nálezy druhého stupně, že město by zaplatilo i nějaký památkový průzkum, jako jo. Co se týče investičních nákladů, tak ty předpokládám, teda investičních projektových nákladů, tak předpokládám, že by se to pohybovalo tak někde mezi 3-5% předpokládaných investičních nákladů. Ty samozřejmě každý dnem dneska rostou, jestliže odhad před několika lety říkal, že to třeba bude stát 3/4 miliardy, jako jo, tak dneska to může být klidně jednou tolik. Jako jo. Takže společně s nějakým výkumem a pozemků my se klidně můžeme dostat třeba klidně na 100 miliony korun. Jako jo. Tohle to nemusí to být jenom těch 50. Jako jo. Když to zahrneme všechny tyhle ty přípravné a průzkumné práce, jako jo, takže klidně se můžeme dostat s těma výkupem a třeba i na 100 milionů korun. No a aby jsme vůbec mohli vlastně potom získat to pravomocné územní rozhodnutí. Potom by vlastně ten Liberecký kraj čekala ta lehčí část, protože by měl vyřešeno vlastně umístění stavby, a to je to stavební povolení, protože v momentě, kdy ta stavba bude umístěná, tak potom není možno podávat v rámci stavebního řízení už námitky, které se týká třeba ochrany přírody, nebo které se týká vlastní polohy trasy, jako jo, takže to gro určitě by tady udělalo město. A protože to je silnice druhé třídy, tak investorem této stavby by byl Liberecký kraj, tak potom by vlastně město muselo ty práva a povinnosti, které vyplývaly z toho získaného územního rozhodnutí, převíst na Liberecký kraj. Nějakým způsobem, nevím, darem, nebo jakým způsobem, prostě bylo by se hodně milion korun. To by bylo možná asi obdobně, jako se to dělalo něco v ty Husovy ulici. Rozhodně teda se nejedná o žádnou jako investici řádově jednotek, o investici ty při přípravné práce a projekční jednotek milionů korun, ale desítek milionů korun. Jako jo. To je ode mě všechno. Já bych jenom doplnil, že vlastně závěrem by vzniklo to, co se nám stalo v Husovce, že jsme několik let měli v rozpracovaných investicích, nezařazených vlastně investice, které město vložilo do projektů Libereckého kraje, tak jako to bylo v Husovce, a pak, aby jsme to vlastně z těch rozpracovaných investic dostali, protože do majetku si to zařadit nemůžeme, není to náš majetek jako města, je to majetek Libereckého kraje, tak se to řešilo po vzájemný nějaký dohodě s Libereckým krajem a s krajskou správou silnic, se řešil dar, kdy vlastně všechny tyhle ty investiční náklady, které s tím byly spojený, konkrétně teda s tou Husovkou, jsme převáděli darem do Libereckého kraje, který si to převzal
tato transakce trvala asi rok, než jsme se teda nějakým způsobem na tom domluvili, ale proběhlo to, je to k dnešku ukončený. Čili podobný stav by mohl nastat u toho obchvatu, kdy vlastně my budeme investovat peníze jako město do projektu, který de facto nebude města, bude prospěšný městu samozřejmě, ale nebude města, bude kraje a mohlo by se stát, že kraj nám vlastně ty peníze nevrátí a my je vlastně celý budeme kraji darovat, protože to bude jejich komunikace. Já moc děkuju a ještě bych podotknula panu Filkovi, teda ještě bych podotkla, že ve chvíli, kdyby naši úředníci udělali jakoukoliv chybu s tím projektem, takže vlastně škodu, která by následně teda nastala, tak by vlastně šla asi za kým. Já to totiž nevím, nebo my to nevíme, protože je to stavba krajská a projekt připravujeme my, prostě to není jednoduché. Ono se to hezky říká, kdyby to bylo opravdu v řádech 1, 2, 3 milionů, nebo do těch 10 milionů, tak ano, ale my opravdu se tady už bavíme o 100 milionů. Možná i víc a je to opravdu technicky tak složité, že si myslím, že naši chlapi nejsou schopní tohleto všecko pokrýt. Jinak já jsem to řešil ještě tyhle projektové dokumentace a jsou asi 3 firmy v republice, které to vůbec umějí, které to dokážou udělat a ty opravdu si neříkají, jako my tu máme projektanty za 100 000 za 80, jakože nám udělají silničky, chodníček. A opravdu je to velký problém. A když ještě říkal pan Talík, to jsem ani nevěděl, že ten archeologický průzkum vyšel za náma. Tak já vám řeknu jenom, že archeologové nacenili průzkum místo pod radnicí, kdyby tam měl zůstávat nový dům na 900 000. Tak já si nedokážu ani představit, jako co by byl za archeologický průzkum od tam až potom. To by jsme asi. A potom ještě by to šlo přes část vojenského prostoru, teda. Kdy teda to Rausko, nebo bychom to asi museli vzít na sebe, bychom dělali pyrotechnický průzkum. To je určitě jako tutovka. Pan Kajzer. Já si myslím, že tady předjímáme některé věci pochopitelně, že to je opravdu velice náročná záležitost tyhle ty věci, ale pokud chceme ty občany města mimo ně osvobodit od ty nákladní dopravy, tak se nějakým způsobem nad tím musíme podílet. Pochopitelně, že některé věci půjdou ne v řádu 100 tisíců, ale některé můžou přesáhnout i miliony. Co se týče archeologického průzkumu, nemám z toho vůbec žádné obavy. Udělají se sondy, když jsme dávali dohromady knížku o Mimoni, tak jsme nezjistili to, že by tam stály někdy nějaký zásadně historické záležitosti, takže to jsou jenom sondy, které nejsou zas tak úplně drahé. Potom si myslím, další věc je to, že pokud my vykoupíme pozemky pro tuto komunikaci, tak můžeme zažádat kraj o proplacení těch nákladů. Pochopitelně, že budou značně ponížené, nebudou opravdu dosahovat té částky, za které bychom je nevykoupili my, ale dostaneme určitou částku za to, že to tak dlouho trvá, tak jako co v tomhle státě netrvá dlouho. Pochopitelně, že jsou tady různé věci, a pokud to nejsou vyloženě nutné věci, tak se odkládají. Já si myslím, že to je takový vyvolávání bubáku, to, že prostě město se dostane někam, kam by se dostat nechtělo, ale myslím si, že ten výsledek, pokud se povede, nehledě k tomu, že za rok jsou volby, nevíte, co se stane v Ralsku. Nakonec my, když jsme připravovali ten obchvat, tak vedení Ralska bylo nakloněno k tomu, dokonce nás pověřilo, aby jsme některé věci dělali už v zátahu s těma našimi, aby jsme to připravovali i s těma projektantama i pro ně, dávali nám tomu plnou moc a prakticky ty náklady, které si to platili sami. Takže víte, to jsou záležitosti, které opravdu nejsou záležitosti jednoho, dvou dnů nebo měsíců, roku, opravdu jsou to záležitosti několika roků, ale strašit se tím, že to bude stát peníze, pochopitelně nic není zadarmo. Ale v každém případě bychom do toho měli jít a když se podíváte po republice, tak ty města i obce se snaží do toho jít, protože pokud ta iniciativa nebude vzájemná, kraj a město, tak se k ničemu nedopracujeme a furt tady budeme řešit jenom spoustu značek a já nevím čeho všeho. Nehledě k tomu, že tady můžou hrozit další věci, jako když vezmete tlust, těžba, tohle to slibují vagonování, jako sami potom dobře víte, jak to honějí. A další věci, pískovna tady hlen prakticky na Bohaticích a tohle.
Myslím si, že tyhle ty věci by se měly dělat. Ano, Itálie to první etapa, je to hranec peněz a musí se pokračovat další etapa, to znamená to přemostit potom to na Liberec, ale to je záležitost zase dalších zastupitelstv, ale pokud neuděláme ten první krok my, tak ten druhý krok už neudělá vůbec nikdo, takže to je jenom tak z toho důvodu, že si myslím, že se tady nemá dávat do placu taková ta chmurná nálada, že prostě to všecko bude a že město na to nemá, já nevím co všecko a tak dále. Já si myslím, že když proběhnou veškerá jednání se všema zúčastněnýma organizacemi, složkama a nejma krajským úřadem, tak se vždycky k něčemu dopracujeme. Víte, my když jsme připravovali první křižovatku okružní u Jelena, tak když jsme zjistili, jaké budou náklady, tak jsme se zhrozili, že to je strašně veliký. Pak se dělalo několik sezení a můžu vám říct tenkrát ještě, myslím, na krajský správní náměstek paní inženýrka Vítková, tam jsme zjistili. Tohle je dotčená záležitost, to jde za krajem, tohle je města, to si musíte zaplatit vy sami, tohle je dotčená záležitost, to jde za krajem, to je za krajem. A pak jsme zjistili, že ty náklady na tu křižovatku se snížily o 2/3 jako. Takže nestrašme něčím tady, o čem v podstatě zatím nic nevíme, ale nějakýma těma jednáníma bychom se měli dostat k té podstatě věci, že by se s tím obchvatem mělo nějakým způsobem hnout. Děkuju. Pane Kajzre, já teda nevím, co jste kde četl, ale pro boha, teď tady je přímo studie od Valbeku, kterou jste objednali. Tam je jasně napsáno, kolik to stojí. Je tam jasně napsáno, že náš obchvat, to dělal Valbek, to není jako, že někdo přišel a řekl, to je ta firma, která je jedna z těch tří firm, která dokáže postavit obchvaty, tak řekli, že jenom ta naše část úseku stojí 358 milionů bez DPH, ale to je jenom ta naše část, ale v cenách před, už nevím, 5 lety. No to je jedno, řekněme před 5 lety nebo před 10 lety, takže si to vynásobte inflací vším a dostáváte se k částce 500 milionů, jakoby, ale ono to je nepodstatný, ale podstatný je to, že kraj slíbil, hejtman slíbil veřejně, že udělá obchvat města Mimoně. Slíbil to pro boha u dvou volebních období. Slíbila to i strana ANO, že ho podpoří, slíbili to i Piráti v krajských volbách, a se bavím o krajských volbách loni. Všichni to tam měli v nějakém programu, dokonce hejtman má v programu, nebo ta jejich koalice teďka Pirátů, ODS a jejich, mají v programu, že udělají obchvat města Mimoně, že to budou podporovat, ale to, že tady bude povídat hejtman, jo, udělejte to celý, to připravte, my pak možná seženeme peníze. Hejte se, to přece nejde takhle. ŘSD, já jsem řekl, jaký je správný postup celý. ŘSD, investor, to tady by byl kraj, investor má udělat nejdřív projekt, kompletně celý projekt, takhle to dělá ŘSD, proč to takhle dělá? Protože ví, který pozemky přesně potřebuje. Takže ŘSD má, tady má přijít Liberecký kraj, jako to ŘSD, udělat celý projekt, celý to připravit, aby vyřešili všechny tyhle ty věci, vyřešili to se železnicí, kde má být nějaký tunel podle té studie, nebo tam bude nadmost, to je jedno, takže to má prostě vyřešit, tohleto má to celý vyprojektovat, pak má jít a říct, který pozemky potřebujeme my a začít říkat, tady tenhle vykoupíme, začne jednat s těma majitelama pozemků a začne vykupovat nebo vyvlastňovat. Ale takhle to musí udělat a nejenom Mimoň, on musí ten Liberecký kraj investor udělat i až Červeňáků to udělat. Akord, on je jako, hej, takhle, Liberecký je, abych to řekl slušně, je pěkně vyčuraný, protože letiště je jejich. A oni díky tomu, že my to celý vyprojektujeme, úplně kompletně celý to připravíme pro Liberecký kraj, který pak přijde a se slávou to stejně nepostaví, protože nemá 500 milionů, to vám tady řekl pan hejtman, že má 128 milionů nebo kolik, na ty opravy silnic, tak mu uděláme vlastně komunikaci k jeho letišti. To zapomněl tady říct pan hejtman, že o tom to celý je. Je to jako pozor, ta trasa je správná, ale trasu, celý to musí dělat investor pro boha. A teď, my jsme sehnali všechny pozemky tady, sehnali jsme jich 80%, jo, nebo 70%. Schází ta poslední třetina. Proč ten Liberecký kraj nedá blbejch 50 milionů bez urážky, to je blbejch 50 milionů v jejich rozpočtu, když opravdu tam jejich právníci stáli 60 milionů, to si tady hejtman mohl povídat, co chtěl. Jako mně se moc nelíbilo, když říkal, že ho to nemá, že nás to v podstatě, jak oni hospodaři, nemá zajímat. My jsme obce, my jsme občani Libereckého kraje, tak by nás to jako mělo zajímat, tyto věci. Ale prostě oni ty peníze na to mají, dávají, hejte se, já sedím v tom dopravním výboru, to tam slyšíte, dávají na tyhle ty věci právnický 50, 100 milionů.
No tak si koupí pozemky, mají tam dvě varianty, můžou koupit jednu levnějc, já nemyslím, že tam je za 30 milionů jedna varianta, jedna je za 50 a pro boha, teď pro ně to je nic, těch 50 milionů, to je asi pro nás, jako pro nás 500 tisíc. Je těch 50 milionů pro ten Liberecký kraj. Tak proč prostě pan hejtman, on to dostane? Dostane to Liberecký kraj, bude to tady mi příští na zastupitelstvu, proto jsem věděl, jsem nečekal dneska, že pan hejtman se nás přijde podívat, ale proto jsem na to byl připravený, protože jsem zrovna akorát dneska připravoval pod panem Filkem ohledně obchvatu, aby jsme požádali Liberecký kraj, aby nám prostě zaplatil kompletně celý tohle, aby to celý připravil, že to dá do Zurky, no tak si to dal do Zurky, to je změna územního plánu pro boha. Když si může dělat změny územního plánu, když chce, my jich tady udělali, co jsme tady 4, 5, změna územního plánu není takový problém. Takže si myslím, že by to měli zaplatit oni. Je to jejich stavba to a jak tady srovnáváte pro boha kruhovej objezd u Jelena, teď ta akce stála kolik celá 80 milionů, 50 milionů, 60. My jsme udělali celý projekt pro ně zase. My jako obce dělají projekty tady pro Liberecký kraj. Všechny tady děláme. Všechno děláme za ně, komplet. Dokonce za ně i děláme koordinaci těch staveb. Oni nedělají už vůbec nic na tom Liberci. To vám řeknu na rovinu. Dobře to víte. Nedělají tam vůbec nic, protože se jim to rozpadlo, protože hejtman všechny vyházel v podstatě, takže tam nikdo není teďka na tom dopravním výboru a všechno děláme. My děláme koordinaci staveb. Mírová ulice, celý projekt děláme, koordinuje to se Svéskou zároveň, koordinuje to úplně se všema. Liberecký kraj se hádá o metr, pro boha o metr asfaltu se tam hádá, jenom by to nemuseli udělat. Nebo oni to udělají, ale by to zaplatil někdo jiný. Oni nemají ani korunu. Ale oni tady slibují obchvat pro město Mimoň. Jinak jsme jim to celý vyprojektovali, pak jsme jim to chtěli dát jako dar celou tu projektovou dokumentaci. Pro Bardí od nás nechtěli ani přijmout. Protože aby se neukázalo to, že v podstatě město udělalo projektovou dokumentaci, já nevím, za 3 miliony pro ně, a několik mohla stát ta projektová dokumentace. Teď ta projektová dokumentace na mírovku, myslím, stojí 600 tisíc za ně, platíme, nebo 800 tisíc, já teďka přesně nevím. To všechno děláme my, když ten Liberecký kraj se naučil díky starostům tady, který asi volají tady starosty pro Liberecký kraj, nevím, protože pan Puta si z toho udělal politiku tady dneska, tak v podstatě se naučil, že všechno děláme za ně. Oni nedělají už vůbec nic. Oni pak jenom přijdou, položí asfalt a jdou pryč. Ale celou tu mravenčí práci, ano, pane Kajzer, celou tu mravenčí práci dělají úředníci tady na městě. Dělají ty projektanti, kterými scháníme a pak ty úředníci, kteří to tam dohadují, ty smlouvy s tím krajem. Teď ten kraj opravdu už nic nedělá, protože ona to nemá dispozice taky. On prostě nemá lidi tam, odešlo mu 5 lidí z Libereckého kraje, odešel pan Čáp, který bylo mu zrušeno. Teď jsme byli na dopravním výboru, jste tam taky seděl. Zrušili mu, jak to tam přesně řekli, zrušili mu místo, aby ho vyhodili, zrušili dvě místa, jeho a pana Černýho, zrušili jeho místo, on musel odejít následně, protože bylo zrušené jeho místo. Po půl roce, kdy uplynula ta lhůta, tak to vrací úplně na to samý. Teď to bylo jenom politické rozhodnutí tady vedení Libereckého kraje, aby se zbavili nepohodlného člověka. Ale pozor, zároveň s tím jim odešlo další 4 lidi, nebo 5, nebo 4 asi, takže tam schází 5 lidí a nejlepší je, že se tam nikdo nehlásí. To jste měl teďka v dopravním výboru. Ale starosto, já vám ten musím skočit do řeči, tohle se vůbec přece netýká ty problematiky. Tohle ale pan Ráček se hlásil první, pane Kajzer, já skočím do řeči. Já. Prakticky jsme se začali bavit na téma tady já vám jenom říkám, že tady ta záležitost v podstatě tam je stará půl roku, co jste tady říkal, a neovlivňuje to, co se dělalo dřívá věc, anebo co se dělá pan, dál. Pan Janeček tady mluví. Dobře, já taky děkuji. Pan Ráček. No, myslím si, že by bylo rozumný, místo toho, abychom tady příště nějakou žádost odhlasovali na to, aby nám kraj zaplatil obchvat, protože nám to nezaplatí. To myslím, že ty ideály, to si nemusíme ty ideály tady nějak kolem huby, jak se říká. Ale navrhněme přímo, aby se Liberecký kraj zrušil. Myslím, že je nejlepší, protože se úředníci jenom naklonovali z Ústeckého kraje. Já vám jedno, jestli můžu ještě vstoupit do toho. Podívejte se, Liberecký kraj pochopitelně ten obchvat nebude. 80% dává Evropská unie, 10% dává Liberecký kraj a 10% se podílejí obce. Kajzer, tohle to nemá asi význam, už se o tom bavit. Prostě chceme po kraji, aby nám zaplatil jednu desetinu pozemku pro boha celého obchvatu.
a aby projektovat to, jejich obchvatu, jejich stavby. Já chápu, že pro město město musí dělat, ale udělali jsme, já si myslím, dost. Sehnali jsme pozemky od paní Bretový, zajistili jsme další pozemky od pozemkového fondu. V podstatě Český lesy, tam je to vyřešený, to je státní firma. Takže v podstatě 2/3 jenom na tom úseku jsme sehnali. Dostali jsme se do stádia, kdy ten projekt je naplánovaný skrz uprostřed pozemků někoho jiného, po obou stranách, je tam nějaký ochranný pásmo všude, je to naprojektovaný přesto, ta Zurka to dalo přesto a dostali jsme se do stádia, že oni nám dali dobrou cenu, nemůžeme si nalhávat, že nějakých 100 korun za metr nebo 125 korun za metr je hodně. A chceme po Liberci, aby si koupil pozemky za 50 milionů, na který on má a vyprojektoval to. Jako uvědomte si furt, že to je investice za 80 milionů a nikdy se ty zastupitelstva tady nedohodnou. Prostě to je o tom, že tentokrát to má koordinovat celý Liberecký kraj, jestli to slíbil. Slíbili to všechny politické subjekty tam, proto je i volili i mimoňáci. Myslím, že starostové pro Liberecký kraj dostali 27%, ano, tady dostalo 31%, já nevím, Piráti tady dostali 8%, všechny tyhle ty strany to slíbily, takže prostě vyzveme jako zastupitelstvo, aby proto něco udělalo. Teď já nechápu, o čem se tady bavíme. Pan hejtman přišel, že nám nic nedá, nám tady sdělil a že je nějaká dohoda, o který zastupitelstvo nevědělo a vyřešeno. Jakoby. Tam není jako pan hejtman nám to tady dneska sdělil. Sežeňte si všechno sami, celý si to zaplaťte sami a my pak přijdeme, seženeme dotace. No ale my na to nemáme a myslím si, že když neuděláme projekt, za se vším všude nás to bude stát buchví kolik peněz, zastavíme všechno tady, celý rok se neudělá jediná investice ve městě, neopraví se chodníky, asi školy taky ne, nebudeme nic opravovat, budeme tady vykoupíme pozemky teda od Egypťanů, budeme mít za 50 milionů pozemky a budeme na ně chodit koukat a čekat, až Liberecký kraj to udělá, protože podle mě tenhle ten postup, co má Liberecký kraj, není správný. Správný postup je, co má ŘSD. ŘSD dělá plno obchvatů, mají to vyzkoušený, a je to, tak to by to mělo být, co to dělá ŘSD a ne jak to dělá Liberecký kraj tady. Já chápu, že Liberecký kraj žádný obchvat životě nepostavil asi, protože v zákupech to není obchvat, to je silnice, která tam tudy vedla, to je rozšíření komunikace. Takže prostě podle mě na to asi taky nemá ten Liberecký kraj a bojí se té stavby. Pan Chýle. Já si myslím, že bychom si měli dát jednu základní otázku. Chceme ten obchvat nebo nechceme? A podle toho se chovat a dělat proto úplně všechno a nevymlouvat se na kraji, na tolik jiného, prostě za to bojovat. A to bychom si příště měli teda odhlasovat. A pak, když si to odhlasujeme, tak vlastně dostanete mandát. Jo, pane Chýle, já to chápu, ale vy taky nemůžete dělat, opravujete dům a když na to nemáte, tak si přesně nepředstavíte vilu za 100 milionů. Jako, tak to je, ne? To je prostě daný. Jediné, co chceme po tom kraji, aby nám prostě dal 50 milionů. Aby to koupil si ty pozemky, když to je jeho stavba, stejně pak bude vykupovat od nás, tak proč je nechce koupit? A pozor, a bude vykupovat za 120 korun. Na tom je to ta zábava. No je, ale tak když tady něco slibujou veřejně, no, vlastně tak to ukončuju dneska. Už nejsme, už je tady málo lidí.